rád něco ukážu a on tam byl Top Gun. A teď jsem tam viděl Toma Cruise. Sportovec, štíhlej, šikovnej, no, takže ty na to zapomeň, ty prostě pilot nikdy nebudeš. Základní pravidlo, když chce někdo lítat v takovýhle éro, je neříkat si o co. Já mám jenom takový dotaz, jsou povinný se skoky na padáku, páč, to se hrozně bál, a on, ne, nejsou. Pravděpodobnost, že mi v poloze po větru vysadí éro a takhle sednu, je limitně blízká nule. A ono se mi to stalo. Tak ani nejde o to, aby člověk sám z toho vylez zdravě, aby nikoho nezabil. No. Pane kapitáne, vy jste mě rozbrečel. Já jsem někdy takový hovado, říkal jsem si, já jsem na chudinku asi někde šlápnul. Já jsem viděla lítat. A už někde to bylo na nějakým leteckým, no, já jsem se z toho rozplakala. Pak samozřejmě přijede vlak a já jsem tam mohl začít dělat ve 30 metrech nějaký brikule. Jo, to jako co, no, tak člověk takhle drží ten knipl, takhle ten plyn, přiletí a vr, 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 vr a zmizí. To je fakt lepší se zarejt s mašinou do země. Já jsem v ten moment pochopil, že to končí. A on říká, už ses přihlásil k tomu ČSA. Nějakou dobu jsme se neslyšeli, ale věřím, že vám to v dnešním novém díle leteckého podcastu vynahradím. Spíše tedy vám to vynahradí můj dnešní host. Do studia za mnou totiž zavítal pilot Radim Vojta. Pilot, který zvládne zalétat od větroně přes 737 až po Spitfire. Ahoj, vítej tady. Ahoj. Já jsem tam na začátek řekl, že zvládne zalétat od větroně přes 737. Já jsem to tam napsal z toho důvodu, že vím, že jsi začínal na větroních. Zvládnul by si ještě zalétat větroně? No už asi ne, já už jsem to dlouho nedělal a bojím se, že by to nedopadlo dobře. Musel bych se trošku do toho dostat a třeba by to pak zase někdy šlo. Ale třeba to nikdy vyzkoušíš ještě. A byly třeba nějaký bojový větroně? No tak byly, to už jo. To byly výsadkový kluzáky, taková horsa, že jo. To byl kluzák, ze kterého se vysazovali tyhle ty parašutisti za druhé světové války. Dokonce do nástupu vrtulníků. Někdy v 50. letech tak i Československá lidová armáda s tím experimentovala, takže jako existují i bojový kluzáky. Takže až u vás v Plzni bude bojový kluzák, tak si zopakuješ. No samozřejmě, bude to pro mě velká čest. Jasně. Radíme, díky teda ještě jednou, že jsi tady. Předem říkám, že přišlo velké množství diváckých dotazů a já slibuju, že se pokusíme na všechny odpovědět. Nicméně určitě na nějaký dotazy uslyšíte odpověď i během našeho normálního klasického povídání, tak se nezlobte, že tu otázku nebudeme opakovat. Ale trošku na zahřátí, v jakém letadle ty jsi teďko naposledy seděl, než jsi přišel do studia? To vím naprosto přesně. Robin HR200. To je malý cvičný letadlo s příďovým podvozkem, což je podstatný. S těma já kromě práce vlastně nelítám. A vlastně je to díky tomu, že náš klub v Plzni si založil svoji malou leteckou školičku, aby jsme si mohli cvičit svoje členy, aby jsme mohli rozvíjet stávající členy v jejich dovednostech. No a z toho důvodu potřebovali jsme taky mít letadlo na základní výcvik a od našeho kamaráda jsme si pronajali Robin HR200. Malý, takový hezký letadílko pro dva lidi, tak to bylo poslední, s čím jsem zatím lítal. A byl jsi na nějakém výcviku s někým, nebo jen tak na zalítání? Bylo to výcvik právě toho jednoho našeho začínajícího pilota. Lítali jsme v okruhy a pak jsem teda to letadlo přiletěl zpátky do Panenského Týnce, kde sídlí. Vrátil jsem ho kamarádovi a zase jsem jel pryč. A jak se dařilo? Šlo to? Dobře, dobře. Žák je šikovnej na to, že je to starý pes, už mu taky bylo 40, což už většinou v tomhle věku tuhneme všichni, tak na to, že začíná, tak poměrně dobrý. No tak to rád slyším. A já nebudu chodit kolem horké kaše dneska, protože většinou si ty témata nechávám nakonec. Ale jelikož je to poslední léta mediálně asi nejžhavější u vás všeobecně i tady v letectví, v tom odvětví, ve kterém ty se nejvíc pohybuješ. A to je Spitfire. Jak vlastně se podařilo dostat Spitfire sem do České republiky? No, buď se to dá říct jednou větou, anebo se o tom můžeme bavit hodinu. Takže něco mezi. Já se pokusím najít nějakou mezi variantu. Ale rámcově lze říct, že majitel letadla, což je Angličan, náš dlouholetý kamarád a nutno i říct, že to je člověk, který se v České republice a vůbec ve střední východní Evropě pohybuje už skoro 30 let, má tady spoustu kamarádů známých a dlouhý leta se tady pohyboval na některých jiných letištích, tak si prostě svýho času pořídil nejdřív Jak 3, potom Spitfire a
Zúčastňovala se s ním tady leteckých dnů a v podstatě na jednom z těch leteckých dnů, kam letěl víceméně jenom jako takový záskok za jiný Aero, který vypadlo, tak se s ním náš předseda klubu Jirka Horák dal do řeči. Pozval ho k nám na letecký den, no a když tam byl, tak viděl, jaký tam máme zázemí, takže nás další rok požádali, jestli by tam mohl Aero nechat týden, potom dva týdny na lítání tady po leteckým v Evropě, což jsme samozřejmě s radostí vyhověli. Další rok si přitáhl i Jaka a pak tady byl díl a díl a díl a od té doby tady vlastně pořád. Akorát vždycky na tu zimu to Aero zmizí do Británie, případně na jaře zmizí do Británie na údržbu. Ujezona i momentálně teďka je a díky různým restrikcím, které pořád jsou, tak se sice blíží moment, kdy se zase vrátí, ale ještě to bude tak 14 dní, 3 neděle. Ty jsi říkal k nám. Přibliž divákům, posluchačům, co znamená pro tebe, když řekneš k nám. Pokaždý něco jiného. Ale v daném případě, když řeknu k nám a mluvím o Spitfireu, tak mám na mysli Plzeň, konkrétně letiště Líně, kde sídlí náš spolek, kterýmu říkáme Classic Trainers. A to je to, co jsem měl teď na mysli, jako k nám. Ale myslím, promiň, že ti do toho skáču ještě, myslím tím k nám i jako do země, protože za těch 7 let, co tady vlastně to Aero se takhle pohybuje, tak už tak nějak se tady zabydlelo a už je tak jako takovej jako náš český Spitfire, by se dalo říct, když samozřejmě není. No. To mě zajímá. Zajímá mě za A, jestli to je originál nebo nějaká replika. Je. Je to originál a dokonce se dá říct, že to je jeden z nejoriginálnějších Spitfireů, který dneska lítají, protože spousta z těch letadel, hlavně z počátku války, se konce nedožila, protože byly nejenom, že byly zničený v boji, ale byly třeba při nehodách, ale byly různě opotřebovaný. Vývoj šel hrozně rychle daleko dopředu, takže se ty letadla musely samozřejmě vyrábět furt nový verze, no tak ty starý chodili, končili ve šrotu. No, takže samozřejmě většina těch, který se dožila v originálním stavu, jsou ty, který jsou úplně z konce války, anebo dokonce i pováleční a nebojovali. A to je případ tohohle Aera. To bylo vyrobený v podstatě, jestli se dobře pamatuju, tak duben, květen 1945. Rovnou šel do nějakého skladu jako úloženka, možná někde lítal pak u nebojových jednotek. Ale díky tomu on se vlastně dožil současnosti. A jediné, co se na ně měnilo, bylo, že když byl někdy v průběhu 80. let rekonstruovaný do současné podoby, tak on byl vyrobený jako už ta pozdější verze s nízkým hřbetem a kapkovitou kabinou. A tam při té rekonstrukci dostal zpátky takový ten klasický Spitfireovský hrb, bych řekl. Takže to je vlastně jediná část toho letadla, která není originální. Plus originální není nosní křídla, ten se měnil. Jinak je to originál velký. To se o spoustě jiných letadel, Warbirdů lítajících v dnešní době říct úplně nedá. Ty jsi teď použil slovo Warbirdů. jak chcete. A co znamená tohle slovo? Válečný pták. To je výraz, který se používá už desítky let, samozřejmě nejdřív zahraničí a přijalo se to i k nám. Tím se začaly označovat letadla původně z období druhé světové války, který lítali jako válečníci. Pak se samozřejmě ten význam začal rozšiřovat i na období po druhé světové válce a případně i před druhou světovou válkou. Dál se samozřejmě to rozšiřuje i někdy na letadla cviční kategorie, ale ten úplně prapůvodní Warbird, jak se vlastně z definice říkalo, tak je válečník z druhé světové války. Zůstaňme ještě od toho Spitfireu a zůstaňme tady v Plzni. Jak se tobě nebo vám jako spolku podařilo přesvědčit majitele, aby tě třeba do toho pustili? Poskytli jsme zázemí, poskytli jsme takový servis, se dá říct. To byl asi hlavní důvod, proč se majitel Steve rozhodl, že u nás nějakou dobu bude. Druhá věc je, no, jak se říká, základní pravidlo, když chce někdo lítat v takovýhle Aero, je neříkat si o co. To musí přijít samo. A člověk musí být připravený, musí umět něco předvíst, musí být nějakým způsobem pro toho vlastníka něčím využitelný, no a vlastně musí čekat. No a ono, nám se to vlastně takhle přesně přihodilo.
A když vlastně třeba to letadlo tady bylo poprvý, nebo i po druhý, byla tam nějaká ta touha, jakože jednou bys třeba do toho mohl jako usednout i sám? Nebo no, jestli to bylo takový, jako přesně říkáš, jsem připravený, kdyby náhodou cokoliv, ale nepřemýšlím o tom? Ta touha je tam od takových 10 let, Michal. To znamená, že v momentě, kdy najednou se člověk dostal blízko k tomu Spitfireu, protože u nás hangároval, člověk se na ně takhle mohl šáhnout, tak už jsem dávno, 20 let, věděl, že prostě tohle Aero chci lítat, nebo nějakýho prostě Warbirda, že jo. To nebylo jako, že tam by jsem si řekl, ale to je hezký, to by šlo. No a právě tohle vlastně způsobilo, že ani v ten moment jsem nějak zvlášť o tom ještě nepřemýšlel. První moment, kdy jsem si řekl, hele, no, možná by to šlo, bylo v momentě, kdy Steve na tom nechal lítat svého kamaráda z Polska, Jacka. To bylo někdy v roce 2013 a jsem říkal, hele, ono to vypadá, že jako je velkorysej. On skutečně obrovsky velkorysej. To mi potvrdí asi každý, kdo ho zná, že druhý takový člověk se jako těžko hledá. Takže to jsem si tak začal říkat, no, nemyslím na to. No nicméně uplynul asi půl rok, a já jsem mezi tím lítal už nějakou dobu na cvičných veteránech, že jo, nejvíc na T6kách, na Harvardech či Texanech, jak jsou známí v Americe. Lítal jsem na trenérech, že jo, lítal jsem předváděčky, měl jsem autorizaci na letecký dny, takže samozřejmě i majitel toho Aera mě už párkrát někde viděl. No a tak si člověk říkal, tak dobrý, uvidíme, jo, třeba si někdo všimne. A on skutečně jednoho dne za mnou přišel, si to pamatuju jak dneska, to bylo 21. června 2014. Tak já měl tenkrát zrovna takový těžší období, takovou osobní krizi bych to nazval. Takhle jsem tam stál a měli jsme vytažený Aera, on tam byl se svým jakem, Spitfire tenkrát byl někde pryč a povídá mi, co bude dál? A já jsem řekl, no dál, no tak teďka tam stojí 50, protože tam kamarád hangároval tenkrát 50 a říkám, teď si půjdu skočit s ní. A on říká, no na to jsem se neptal, chtěl bys lítat jaká? No, já si myslel, že vyskočím z kůže, že? Tak se řekl, no jasně, ať se to rychle nerozmyslí. A skutečně, jak řekl, tak se stalo, začalo přeškolení, ještě ten den mě prostě naučil nahazovat motor a pojíždět a za zhruba 6 týdnů, když mě zapsal do pojistky, tak přišel moment, kdy jsem na jednom uchletě s jakým 3 a v ten moment, nejenom, že jak to je nádherná mašina, stíhačka, opravdu prostě, kdo se o to trošku zajímá, tak ví, že jak 3 byl opravdu král frontového nebe v nízkých vejškách. Takže samozřejmě to letadlo bylo fantastický a já jsem ho hrozně jsem s ním lítal rád, ale taky jsem si v ten moment uvědomil, že vlastně je to takový první příslib, že by mohlo jako jednou se stát i tohle, že třeba přijde Spitfire a skutečně se to stalo. Ono taky nutný říct, že ten důvod, proč jsme s tím začali lítat, byl nejdřív já, pak právě kamarád, předseda Jirka Horák od nás klubu, tak byl i ten, že Steve měl tenkrát ty letadla 2 a vždycky potřeboval do toho druhého někoho, kdo mu to přeletí na letecký den nebo předvede. Jo, takže ono v tom bylo i trošku pragmatismu, no, tak prostě si mě vybral a první sezónu, kterou jsem takhle odlítal a ta byla krásná, tak jsme prostě spolu chodili po leteckých dnech tady u nás a v blízkém okolí a já jsem lítal s Jakem a Steve se Spitfirem a musím říct, že ty momenty, kdy jsme takhle třeba letěli z Poznaně v roce 2015 a já jsem letěl na čísle s Jakem a teď jsem takhle zblízka koukal na Spitfire, to bylo něco, co bych asi přál každému zažít, protože to já jsem tu hodinu toho letu, já jsem si říkal, že se mi to asi jenom zdá, protože to letadlo je krásný, to samozřejmě ví asi každý, kdo to vidí na fotce, ale určitý křivky jsou vidět jenom z některých pohledů. Jo. A třeba jedna taková krásná linie otokový hraný křídla, který jak je eliptický, tak dělá takový tak klenutý, tak je vidět opravdu jenom takhle, jako když je člověk no, prostě na čísle, na pozici. Jo. Já jsem tam takhle seděl. Tenkrát ještě byl ve zbarvení 312. perutě, konkrétně od Osmika, takže s kódama DUN, takže to úplná klasika. Já tam takhle seděl, koukám na to a říkám, tak tohle je neuvěřitelné. Ty jsi teď zmínil, že to bylo v barvách 312. perutě. Já jsem si všiml, že vy si s tím letadlem i relativně hrajete a že se snažíte, dejme tomu, co rok, nevím, jak to bylo dřív, rok ob rok, jako něco upravit, něco změnit. To vymýšlíte jak?
To je taková kombinace, něco chce majitel, s něčím přijdou kluci od nás, protože samozřejmě i náš klub jsou nejenom piloti, ale i kluci a holky, kteří se zabývají historií. Tak máme členy, kteří jsou takový opravdu spitfireologové, mají to naučený, nadrcený, takže dokázali dát Steveovi podklady s tím, že prostě ano, teď by třeba možná nebylo špatný mít to letadlo takhle zbarvený, nebo takhle to mělo být. A on si většinou nechá poradit. Takže za tu dobu, co vlastně já to Aero pamatuju, tak vystřídalo nejdřív kódy britský, různých Wing Commanderů, takže to mělo kódy AJC a BK. Pak přišla právě 312 a Autosmic. Potom přišel, na chvíli to teda bylo v Polsku, asi na měsíc, to mělo polský kódy, no a pak přišel, vybíral VY, no a teď několik let teda to byl zase Autosmic, ale v kódu, nebo ve zbarvení 127. perutě, který velel a v jejich řadách taky padnul. Takže a teď je další takový přechodový období, kdy to letadlo je zbavený kódu, bude mít nový, zatím je to tajný, tak to nebudu říkat, ale bude to československý, pokud se něco nezmění. Bude to tajný československý. Ano. A já jsem dokonce viděl, že je to, myslím, že dvě sezóny zpátky, protože minulý rok sezóna nebyla, tak jste tomu zkracovali křídla, když to řeknu laicky. Co to znamená? Protože to letadlo najednou mělo jiný tvar, než na který jsou většinou... Takhle. Už myknou je to, no. No, ono samozřejmě, samotný fakt, jako že se ty konce křídel odstraně, je vlastně jednoduchý, protože to je na pár šroubech, nějaký čepy tam jsou, že to je za půl hodiny pryč, je potřeba mít koncový oblouky nový. Ten princip byl v podstatě v tom, že v určitý fázi války se najednou zjistilo, že protivník má letadla, který mají určitý charakteristiky, kterým Spitfire s tím plným křídlem třeba plně nestačí, ale zase nebo se začal používat prohloubkový útoky, kde zase se některé vlastnosti nevyžadovaly, třeba, nevím, schopnost točit na malém poloměru. No tak se zkusilo zkrátit křídla, což teda má za následek změnu vlastností. Já jsem byl až překvapený, jak velkou, jo, že ten aeroplán se třeba rychleji rozjíždí v klesání, to znamená, že optimální pro hloubkový útoky nebo právě pro boj s nějakým rychlejším letadlem a rychleji se točí kolem podélné osy, na křídílka. Jo, ale zároveň se zvýšil výrazně jeho indukovaný odpor, to znamená odpor, který se projevuje na větším úhlu náběhu, takže při pomalém letu, což ani tolik nevadí, ale hlavně při manévrech, to znamená hůř se s tím mítá akrobacie třeba. No ale tady bylo hlavně hezký, že Steve přišel právě s myšlenkou, že by se to teda dalo zkusit, sehnal nebo nechal vyrobit koncový oblouky, dali se tam. No a my jsme měli jednu sezónu možnost vyzkoušet, co myslel ten Klosterman tím, když o tom tak handlivě v té knize Velký cirkus mluvil. No a do jistý míry měla teda pravdu. No. To mě přivádíš na další otázku. A to je, jak je to pro pilota náročný stroj na létání? Není moc, on je jednoduchý. Já vím, že to zní možná teďka třeba divně, protože si člověk řekne, tak když je jednoduchý, tak to může lítat každej. No, on vlastně teoreticky by mohl, že jo, taky, já říkám, za války to lítali 20-letý kluci a chodili s tím do boje a byli vystresovaný, že jo, a zraněný. Jo, prostě to nemohlo být letadlo, který bylo nezvládnutelný. Samozřejmě některé éra byly těžší trošku na pilotáž, taky to pak bylo vidět na těch statistikách nehod, ale Spitfire mezi ně rozhodně nepatřil. Jediná věc je, že člověk musí mít nějakou předběžnou přípravu na typech letadel, který vydal předtím. Jo. Těžko asi bych do toho mohl skočit, bych byl jenom třeba dopravní pilot, a, nebo kdybych nelítal letadla s ostrovým podvozkem, nebo kdybych lítal jenom moderní. Ale pokud člověk je jako nasazený na té správné cestě, která k tomu vede, to znamená, začíná to lehkýma letadlama, ideální je třeba řada trenér, že jo, na který já jsem začínal, i elementární výcvik se na ní lítal, 526, na který jsem odlítal toho hodně, a pak právě ta T6, že jo, pak Pilatus P2, který jsem taky lítal nebo lítám. No tak tohle už je jakoby jenom takový prodloužení tyhle řady a pak skutečně do toho člověk sedne a zas tak nic dramatického na tom není. A dokážeš se vcítit, dejme tomu, do kůže těch kluků, který byli postavený před to, že měli pár hodin na nějakým tréninkovém letadle a pak je do toho posadili a léť. Ono to takhle úplně nebylo. To je právě někdy možná mezi veřejností rozšířený názor, možná to takhle bylo třeba za první světové války nebo v počátcích letectví. Ale v
možná s výjimkou bitvy o Británii, kde skutečně teda byl nedostatek pilotů, proto taky s velkou radostí vlastně šáhli Angličani po našich, ačkoliv zpočátku se tvářili tak trošku spíš rezervovaně. A kdy skutečně se dostávali k bojovým jednotkám lidi s minimálním náletem, tak v těch pozdějších dobách, kdy se to stabilizovalo, tak rozhodně nelze mluvit o tom, že by ty lidi měli nedostatečný výcvik. Já dokonce jsem měl možnost nahlídnout do zápisníku letů některých našich pilotů válečných a skutečně ten výcvik měl hlavu a patu. Měl opravdu, bylo vidět, že to probíhalo podle nějaký osnovy a typy letadel, na kterých lítali a druhy letů, co dělali. Všechny výcviky až po ten operační byly skutečně důkladný. Ty lidi měli několik set hodin, než ty na první operační let, takže tam se nedá mluvit o tom, že by byli nějak úplně jako zelený. Samozřejmě přicházel určitě do toho faktor stresu. Museli se někde pak ostřílet v tom boji. To je asi kritický moment, to by tady spíš řekl nějaký voják nebo někdo, kdo s tím má zkušenost, že to je taky asi určitě kritický období, který já nemůžu soudit, ale z hlediska čistě pilotáže a ovládání letadla, tak měli velmi dobrý výcvik. To mě navádí ještě k další věci. Proč je kolem toho Spitfireu, řekněme tady i v Čechách, na Slovensku, takový halo? Vlastně dá se říct, že téměř každý, koho potkáš a řekneš Spitfire, tak bude vědět, že to je letadlo. Že to letadlo je většinou válečný. Nebude znát detaily, ale prostě bude vědět, že to něco je. Když řekneš nějaký jiný, když to řeknu teďko tady, Hurricane, tak už málo kdo bude třeba vědět, že to bylo taky nějaké válečné letadlo. Já bych neřekl, že lidi neví. U nás bych řekl, že znají lidi poměrně dost jiný letadla. Já si myslím, že Spitfire je unikátní v tom, že on je... Když to řeknu, snad ne úplně blbě, on je docela profláklej. Jo. Spitfire prostě je do jistý míry a už byl tenkrát synonymem stíhačky. Pro nás taková symbolika toho, že v určitý moment naši lidi, naši vojáci mohli začít vracet rány, které jsme dostali předtím. A vlastně první, nebo téměř první, nebo jedny z prvních, který tu možnost dostali, tak byli letci. Nejdřív ve Francii, dokonce v omezený míře i v Polsku, ale to pořád bylo takový ještě relativně divoký a byl tam rychlej průběh fronty a rychle to skončilo. Ale první, kde to skutečně bylo nějak organizovaný, byla Británie. A proto si s těmahle letadlama to celý, podle mě, lidi u nás dokážou spojovat. A ten Spitfire je právě hezký v tom, že je krásný, líbí se třeba i lidem, kteří jinak se o historii nezajímají. A když jsi zmínil Hurricane, tak tam to funguje úplně jinak. Hurricane třeba v některých zemích je vnímaný jako takový okrajový typ a u nás to až tak úplně není, ale právě protože to bylo skutečně první letadlo, kterým byly vyzbrojený na Šeperutě. Skutečně první organizovaný odpor letecký byl ve větší míře na Hurricanech. A takže ta afinita lidí u nás tomuhle letadlu je taky veliká. To jsme teďka viděli naopak na Točný, kde bude Hurricane a jak obrovský zájem to vyvolalo, ale přijde mi, že to jsou trošku jiný lidi. Že co se týče Hurricaneu, tak to jsou spíš znalci. Nebo prostě lidi trošku víc, kteří se baví o historii voletectví. Když to byl u Spitfirea v šoku z toho, že třeba v práci, když jsem dřív lítal, u dopravy, tak třeba i kolegyně některý, jo, do kterých já bych to v životě neřekl. Prostě já nikdy nezapomenu, to byla taková vtipná scéna. Jsme tam měli takhle vedle briefingu takový malý záchůdek a takový jako umyvadílko, že jo, no tak já jsem před letem si tam zašel a teď tam takhle stojím, jo, a tam taková slečna, taková hezonka, mladionka, takhle se tam nějak klíčí a povídá: pane kapitáne, vy jste mě rozbrečel. A já jsem tam takhle stál a teď jsem si říkal, já jsem někdy takový hovado, říkal jsem si, já jsem na chudinku asi někde šlápnul na berušku, no. Tak jsem se na ní tak podíval, říkal, tak to se vám, slečno kolegyně, omlouvám a nejsem si toho vědom, co jsem proboha provedl. A ona: já vás viděla lítat. A už nebude to bylo na nějakým leteckým, no, já jsem se z toho rozplakala. A to jsem, já jsem vůbec nevěděl, co na to mám říct. A tam jsem pochopil, nebo nejenom tam, ale tam jsem prostě pochopil, že skutečně lidi to i lidi, kteří se třeba kolikrát nezajímají moc o letectví, tak tohle jero prostě znají všichni. To byl vlastně, když to řeknu, nějaký point ty otázky, že to zná ta široká veřejnost oproti třeba ostatním typům, no, tak je to asi pravděpodobně spojený s tím nějakým... Asi s krásou toho letadla, s elegancí. Jsem vlastně přišel na to, že to je
sporták, že kdyby vlastně ten aeroplán nebyl maskovaný, neměl kanóny a člověk k němu přišel, tak řekne, no to je prostě sportovní letadlo, to je aero a ono taky skutečně lítá. Jo. Zatímco ty ostatní jsou zbraně. No, však přijde k Hurricaneu a to je zbraň. Tam je prostě vidět, že to je letadlo, to je kladivo na fašisty, jak já říkám, že jo, s těma kanónama čtyřma. Takže i tohle podle mě hraje velkou roli, že z toho letadla nečiší agresivita. Když ty usedáš do toho Spitfireu, nebo když se kolem něj pohybuješ a když seš i vlastně v rámci Classic Trainers na letišti a všechny ty aktivity, co kolem toho děláš, cítíš to, že děláš i nějaký, dejme tomu, nějaký odkaz, nějakou připomínku tomu, jak to tehdy bylo, aby lidi věděli. Protože přeci jenom, když uvidí letadlo na obloze, které létá, když to bude Spitfire, tak ten příběh se vypráví přece jenom příjemnic a ty lidi víc poslouchají. Že bych tím nějak úplně žil, říct nemůžu, ale uvědomuji si to samozřejmě. Ona výhoda je, že ať už se bavíme o nás jako klubu samotným, nebo našich kamarádek, se kterými spolupracujeme, jako jsou třeba reenaktoři, že jo, který vyloženě tu dobu se snaží znázornit, tak každý máme trošku jiný zaměření, protože nás nejvíc ze všeho zaměstnává údržba těch letadel či práce kolem nich a nemáme úplně čas, abych se přiznal to tolik prožívat. Že? Ale právě, že ve spolupráci s těma dalšíma spolkama a kamarádama jsme schopni některým věcem dát i příběh, protože ono samozřejmě technika je jedna věc, ale technika s příběhem je ještě něco úplně jiného. Jo, když člověk řekne ano, tak na těchto letadlech lítali naši piloti, třeba, nebo tenhle, nebo támhle ten. Nebo když se nám podaří přiblížit, jak třeba něco fungovalo, jak probíhala údržba těch letadel, jak ty lidi prožívali život kolem toho, tak ano, tak tam skutečně člověk vidí i tu přidanou hodnotu, a která by u toho měla být a musí být a je dobře, že tam je. Ale že bych jako třeba si šel zalítat tam někam za letiště akrobačku a že bych šel s tím pocitem, jako teď mi, já nevím, peřina takhle nakukuje spoza hlavy, jak se některý lidi ptali, jestli to cítím, tak bohužel ne, no. Jasně. Já jsem viděl, že vyděláte i různé akce typu průlet v rámci nějaký pěty nebo nějaký připomínky. Tak i to mi přijde jako taková součást, že vlastně je rozdíl, když tam někdo položí věnec a odejde, udělá se fotka, aby to měl někdo na Twitteru, aby se tím pochlubil. A když tam položíš věnec a uděláš tam dva průlety historických letadel, které vlastně jsou s tím spojený. A hned to má větší pozornost, že to řeknu i u lidí, kteří se nezajímají třeba konkrétně o letectví. Tohle děláme poměrně rádi, abych se přiznal, protože zase je to nějaký propojení s jinýma činnostma a ty lidi, kterým se takhle zdává hold, si to skutečně zaslouží. A zase tím se vracím k obrovské velkorysosti majitele toho letadla, Steve'a, že, který vždycky, když jsem se ho zeptal a říkám, hele, tady nám přišla nějaká žádost, jestli by jsme mohli někde, šlo by to, a on řekl, no, v rámci tvojich tréninkových letů, jo, tak prostě místo toho, aby si šel tam někam mít akrobačku, tak si prostě zaletíš tohle a umožní to. Takže jsme to takhle několikrát dělali a samozřejmě má to svoje určitý náležitosti. Jo. Není možný jen tak někam přiletět a proučet to tam, protože to by byla nekázeň, že jo. To si nemůžeme dovolit už z toho důvodu, že jednak jsme vidět, že jo. To každý hned pozná, když tohle vidí, si řekne, aha, jasně. Jo. A druhá věc je, že se tím taky živíme tím lítáním, takže musíme trošku jako brát potaz i tuhle věc. Ale naštěstí my máme v tomto ohledu velice dobrý vztahy s Úřadem pro civilní letectví, který tyhle věci spravuje. A když přijde požadavek na nějakou akci, aby jsme se jí zúčastnili, tak to s nima řešíme, kooperujeme a někdy prostě řekneme, hele, potřebovali bychom třeba, nevím, do 150 metrů nad nějaký památník. Musíme k tomu udělat veškerou dokumentaci, takovou matici rizik, že prostě tady je riziko
A, riziko B a takhle ho mitigujeme, no vlastně je složitý. Nicméně se nějakým způsobem vždycky jako uděláme, vymyslíme nouzový plány, kam bychom šli, kdyby to vysadilo a oni to zhodnotí a řeknou, jo, jo, to je dobrý, v pořádku, vydají nám povolení. Taky se už několikrát stalo, že řekli, hele, pánové, ne, nezlobte se, tohle je blbost, protože prostě nad Plzeň ve 150 metrech fakt nepůjdete. No dobrý, tak to akceptujeme a chodíme tam vejš. Což na druhou stranu ale je jedno, protože 80% toho emočního zážitku dělá zvuk. No, takže jestli člověk vejš, tak pořád prostě to slyší a je to tam. No, a nebo jsou jiný druhy akcí, to jsme dělali třeba při slavnostech svobody někdy před 6 lety v Plzni, anebo právě tady kousek od Nymburka při jedné firemní akci. Že jsme simulovali útok na vlak, jednou to bylo s Pilátusem, což je sice poválečný letadlo, ale tak zdánlivě připomínající nějakého fašistického bad boye. A podruhý to bylo se Spitfirem, kde jsme skutečně potřebovali jít nízko, ale zase tam už byly jiný pravidla, bylo to letecký veřejný vystoupení, ten prostor, kde jsme se, no, kde jsme se s tím měl pohybovat, tak byl nějakým způsobem vymezený, musel se hlídat, což v tom jednom případě bylo těžký zajistit, tak se to muselo do poslední chvíli držet v tajnosti, kde to proběhne. No a pak samozřejmě přijede vlak a já jsem tam mohl začít dělat ve 30 metrech nějaký brikule. Samozřejmě zase, no, znalec se podívá, řekne, no a tak, takhle úplně ty útoky přece neprobíhaly, no, neprobíhaly, ono by to mělo vypadat jinak, jít přes ten vlak, přes lokomotivu, a jenomže to zase by naráželo na předpisy. Takže se vždycky dá kompromis, že jo, no, takže se tam udělá pár průletů třeba podél a člověk se vrací, takže dělá přesně to, co by protiletadlová obrana s radostí využila na to, aby po něm střílela. Ale spíš se to musí brát, takže to je takové divadlo a ne rekonstrukce jako pro film, to by nám nikdo nepovolil. Když jsme u těch rizik, tak já jsem si čet ve vašem časopise, protože v rámci Classic Trainers vydáváte i zajímavý časopis. To potom dám lidem i do popisku a pak si něco řekneme, protože mě fascinovalo, jak umíš dobře i psát. Ale v jednom čísle tam máte článek Spitfire nad Prahou. A to by mě jako zajímalo, co jste vlastně všechno museli řešit, protože představa, že ti vysadí motor, když děláš průlet nad Prahou, tak tam to jako na pole asi moc jako nepošleš. Tohle by byla spíš otázka na Jirku Horáka, který to psal a který zároveň vlastně u toho tenkrát byl, ale rámcově za to, to byl takový majstrštyk, který se už nepodaří zopakovat. To říkám na rovinu, protože... Teď nás na úřadě nebudou pět poslouchat. Ne, to úřad může slyšet, protože to úřad o to věděl, ale šlo o to, že to byla akce, která opravdu měla svůj původ v těch nejvyšších místech. Takže na těch nejvyšších místech, a některý byli propojený až opravdu tam úplně nejvejš, tak si přebrali nad tím záštitu. Úřad pro civilní letectví, se kterým se jednalo, tak jako už měl vždycky nad sebou ještě někoho dalšího, u koho se dalo říct ano, tak ten to skládal, ten si to když tak vylíže, nebo aspoň takhle to na mě působilo. Nicméně dělali se tam opravdu poměrně složitý výpočty a složitý scénáře, co dělat ve které fázi toho letu, kdyby vysadil motor. Jo. Těch míst tam skutečně nebylo moc, ono samozřejmě zase na druhou stranu je potřeba brát v potaz to, že ten aeroplán, když letí 400-450 km hodině a přitom jeho optimální rychlost pro klouzání je 200, no tak ona ještě šance, že by to někam mohlo doklouzat, někam na Ladronku nebo já nevím, co tam všechno bylo tenkrát za body, ale říkám, to bylo unikátní, bylo to krásný. Já jsem to tenkrát vnímal ze země, protože jsme byli právě dole u toho na tom Klárově a opravdu musím říct, že to je něco, co jsem hrozně rád, že jsme u toho mohli být, ale myslím, že už to se to nezopakuje. Já jsem tam čet, že tam byly nějaké nouzové varianty přistání na vodu, jestli se nepletu. To taky, no. Co na to říkal Steve? Jak se říká, jedna firma vyrábějící motory, že jo, má Pratt & Whitney, že jo, má motor, nebo měla motor Věř v Boha a Pratt & Whitney. A tak samozřejmě asi možná se na to díval stylem Věř v Boha a Rolls-Royce Merlin, jo, nevím. A že asi si tu variantu úplně nepřipouštěl. Ale samozřejmě je to situace, kdy už tak ani nejde o to, aby člověk sám z toho vylez zdravě, ale aby nikoho nezabil. No. Takže prostě ho
by to asi nemuselo dopadnout dobře, ale podstatný bylo, aby se s tím pak nepraštilo někam mezi lidi. To by byl průser velký. No, takže. Dá se říct, že to byla nějaká vaše nejextrémnější operace, když takhle řeknu, na přípravu, protože ten průlet, ten let je pořád jako stejný. Ten let si myslím, že byl banální, jo, to jako co, no, tak člověk takhle drží ten knipl, takhle ten plyn, přiletí, udělá vr, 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 vr a zmizí. Ale jako na přípravu a na všechno okolo, já si myslím, že to byl skutečně jako jednoznačně největší majstrštyk na tomhle poli, 30 let. Když jsme se toho dotkli, ty starý letadla jsou náchylnější na závady? Jak který? Ona ta technika zase má výhodu, že je už vyzkoušená, známá. A ona jako se na to nelze dívat tak, že třeba by ten motor, který v tom letadle je, tak měl všechny díly z roku 1945. Jo. Ty původní jsou jenom některý. Jo. Samozřejmě spousta jiných, jako hlavně těch, kde je větší opotřebení, jsou nově vyráběný a speciálně u rozšířených motorů, jako je Merlin, nebo jako jsou různý ty hvězdicový motory, tak doteďka jsou firmy, které vyrábějí a ve velkým náhradní díly, to znamená v generákách se to mění. Jo? Takže rozhodně to není tak, že prostě tam ty ventily, co tam takhle cvakají, takže jsou všechny z roku 45, jo? To úplně ne. A díky tomu, že ty motory jsou opravdu vyzkoušený a dokonce jsou tam do některých potom i zapracovaný určitý třeba pozdější modifikace, velice častý je, že se na některé Merliny používali takzvané transportní hlavy, což byly vlastně hlavy, které se vyvinuly potom na použití v Merlinech, co byly v dopravních letadlech, takže vydrželi daleko víc, tak bych řekl, že ta spolehlivost je obrovská. Když se člověk podívá na nehodovost těch letadel, tak zjistí, že se v případě nějakého problému či vysazení motoru, takže se dá najít původ v nějaký třeba v lidský chybě, jo, než v té technice. Další věc je, že oni tyhle motory, tam když přestane pracovat jeden z těch 12 válců, to člověk ani nepozná. Mně se to jednou stalo, že jo, se propálil válec na Pilatusu, který má Argus 410, tak je to 12. válec, no jenom jsem si říkal, trošku jít vibruje, no, trošku tam nějak z toho trošku plive volej, trošičku, ale jenom ne moc. Ale jinak ten aeroplán prostě letěl dál, jo, to by musela být fakt katastrofická závada. To se nestane. No a další věc, že by se jako jen tak při rovném letu to letadlo rozhodlo, že jako zatleská křídlama a spadne, to se taky prostě nestane. Jo, protože tyhle ty části jsou jednak taky měněný, jsou kontrolovaný, takže jako ve finále se dá říct, že ačkoliv ano, ty letadla tím, že jsou v kategorii, většina z nich je buď v kategorii experimentál, nebo vintage, nebo antique, protože každá země to má úplně jinak, nebo na permit to fly, jako je Spitfire, tak nemají standardní typový certifikáty, jako mají letadla používaný a vyráběný dneska. Takže už z toho důvodu samozřejmě se na ně nelze dívat, jako na letadla splňující všechny soudobí pravidla. Tak přesto lze říct, že ta skutečná jejich spolehlivost je překvapivě vysoká. A musel jsi někdy řešit, když to řeknu, nespolehlivost toho letadla? Měl jsi někdy jakýkoliv, když to řeknu, Warbirda? Warbirda? No kromě toho, jak se propálil ten píst na tom Argusu, což bohužel, ale tenhle motor je na to trošku náchylnější, ona přece jenom ta, ačkoliv možná se mnou nebudou souhlasit takový ty lidi, kteří když slyšejí slovo Daimler nebo Messerschmitt, tak jim ta pravice takhle začne dělat, tak skutečně ta spojenecká technika byla, a vidíme to dnes a denně, nesrovnatelně spolehlivější, takže u ní se to nestalo. Jenom u té se to zažilo na té technice, která tu válku projela. Ty jsi tady před chvilkou zmínil Hawker Hurricane a novinka na točný. Ano. Dáš nám k tomu víc informací? No, o co půjde? No, protože samozřejmě Letecký muzeum Točná, který určitě posluchači znají, protože je to jedno z takových, bych řekl, hlavních center veteránského lítání v této zemi. Navíc všichni určitě znají Baťovu Elektru, nádherný letadlo Gulfstream 30. let, že jo? Tak sdružuje vlastníky několika veteránů. No a jeden z takových aeroplánů, který tam vlastně Letecký muzeum Točná bude mít a který bude provozovat, je právě zrovna Hawker Hurricane. Bylo to dlouhodobu tajný projekt, ale před asi měsícem se teda zveřejnil.
Byli jsme se na to, je to asi 14 dní zpátky, přeškolit. Teď čekáme momentálně v těchto dnech na kombinaci počasí a administrativy, aby se mohlo konečně přivíst. No a takže budeme mít tady další letadlo v republice Hurricane. Na rozdíl od Spitfire je potřeba se na to ještě podívat tak, že tak jako Spitfire pořád má zahraničního vlastníka, který sice zatím je u nás spokojený, tedy rád, ale jednoho krásného dne bude moct říct, jako hele, já si to šoupnu jinam, nebo to prodám, nebo tak, tak to Hurricane je předpoklad, že tady bude dlouho a bude to opravdu klenot tady, kousek tady jižně od Prahy, na který se budou muset chodit koukat a se kterým budeme občas lítat. A... Takže budeš i součástí tohoto projektu, že budeš lítat na airshow. No, a... Nebude to potom pro tebe náročný, že si nebudeš vědět, jako co vybrat, co zrovna poletíš? Ono za stolik se toho na těch letadlech nelítá. Jo? Ono, realita je taková, že množství hodin, který tyhle era můžu nalítat, je nějakým způsobem omezený, takže proto samozřejmě není i nekonečný počet pilotů, který to můžou lítat, zase aby se udržela nějaká minimální vylítanost. A takový optimální nálet na těchto letadlech, teď možná to někoho překvapí to číslo, ale tak 8 až 10 hodin. Samozřejmě všichni bychom rádi lítali 100 hodin, ale to je nesmysl. Ale 8 až 10, když je to rozumně rozložený do výcviku a do nějakých dalších akcí, tak je dostatečný ve spojení s jinýma letadlama, jako je třeba Harvard, že jo, cvičnej, nebo jiný letadla podobné kategorie, takže to k udržení nějakých aspoň základních pilotážních nácviků stačí. Najít jakoby možnost, jak v tom volném čase to prokombinovat, těch tam takových možností tam je. Navíc my samozřejmě předpokládáme, že i ty akce, které se budou dělat, budou nějakým způsobem koordinovaný, jo, protože třeba jedna z věcí, o kterou jsme zjistili, že je velký zájem v dobách koronavirové nouze, kdy nejsou letecký dny, tak jsou takový jako obyčejný lety po kraji. Jo. A to je něco, co prostě chceme dělat, protože ono je to pro lidi takový osvěžující, že třeba vyběhnou na kopeček a poslechnou si, nebo vidějí, že letějí Spitfire, dokonce pokud si, nebo Hurricane, že jo, nebo si dokonce můžou, už jsme to taky tak udělali, třeba napsat, jako kde by chtěli, aby jsme to vzali, a když to není úplně mimo trať, tak to tam vezmeme, že jo. A to je takový způsob, jak trošku přinést do té takový smutnější dnešní doby trošku osvěžení. Jo. Takže vy vlastně otočíte koncept airshow, kde vlastně se snažíte dostat co nejvíc lidí na jedno místo, tak vy vezmete letadlo a obletíte třeba pár míst a tím to vlastně otočíte. Do jistý míry, jo, ale samozřejmě ty koncepty jsou zcela odlišný v tom, že... Nikdo ti nezaplatí za vstupenku? No, to je samozřejmě jedna věc, ale druhá věc je v tom, že tohle je skutečně spíš taková záležitost, prostě lehce taková emoční, jo? Že člověk prostě slyší krásný zvuk a tyhle letadla mají opravdu krásný zvuk a vidí krásnou siluetu a třeba si řekne, a to tady letí proto, že my jsme si napsali, že jo. Zatímco na tom leteckým dni to někdy mívá takový to začíná být tak na matějský, jo? Že prostě spousta lidí tam vlastně je, protože nevěděli, co dělat teda jako v neděli. Si koupí pivo, párek a samozřejmě pak takový ty nadšence, co tam přijdou, tak to může někdy jakoby vadit, že tam, nebo jim to třeba je to otravovat, jo, že třeba nevím, je tam spousta lidí a bokujou to tam a přitom je to vůbec nezajímá. Jo? Tak když to tato situace je taková víc možná, tak na to si to tak jako užít, jo? Tak jako kávičku a zase jdem. No. Ty jsi tady narazil na letecký dny, já na to se tě musím zeptat. Když se podíváme na dobu před covidem, tak z mýho pohledu tady těch leteckých dnů v České republice bylo relativně dost velké množství. Dá se říct, že každý druhý aeroklub měl minimálně nějaký svůj malý letecký den a pak tady byly takový ty velké akce, jako je aviatická pouť, jako jsou dny na to. Nechybělo ti tam něco, co třeba já jsem zažil v Daxfordu, kde prostě máš den, který je zaměřený na historické létání, ale neproletí ti tam prostě moderní aero, neproletí ti tam prostě stíhačky nebo dopravní letadlo. Nechybí ti tady něco takového, kde vlastně ty letecký dny by se třeba víc stylizovaly do něčeho konkrétního? Bylo by to určitě příjemný a je fakt, že se některý provozovatelé o to snaží letecký dní, ale zase je potřeba to brát tak, jo. Ono přitáhnout sem letadlo této kategorie není levný. Naše výhoda je, že tím, že tady Spitfire bydlí, že jo, teď tady bude bydlet i Hurricane, tak v podstatě
nebo tady v Mnichově Hradišti Mustang, tak se dá říct, že za relativně třeba rozumný peníze je možný, aby ty provozovatele kor těch menších leteckých dní měli takovýhle letadlo a nestálo je to majlan za přelet, protože ten přelet z Anglie to jsou hodiny a hodiny a ty peníze jsou úplně řádově pak jinde. A takže ono jakoby pozvat tři tyhle možná do jistý míry se furt opakující letadla je daleko levnější, jednodušší a kdyby člověk chtěl udělat opravdu velký letecký den, pestrej, kde je hodně těch letadel, tak to ale ten organizátor vytopí úplně neuvěřitelný peníze. A musím teda říct, že svýho času tady byly takovýhle pokusy. Mně přijde to chodilo ve vlnách, jednak samozřejmě z 90. let asi všichni pamatujou Roudnice, ta byla opravdu, to tenkrát začínalo, to bylo úplně fantastický. A pak bylo jedno období, kdy teda velice dobrá byla aviatická pouť, jo. Když třeba před 10-11 lety tam byly éra, který jsem viděl třeba poprvé v životě, Morán 406 a Hawk 75 a takovýhle. Ale obávám se, že úplně v střední Evropě, kdy se musíme na to podívat, takže většina těch veteránů je v Evropě bázovaná v Británii, tak šance na letecký jeden velikosti Daxfordu je limitně blízká nule. A stejně tak, co se týče těch vojenských leteckých dní, tak zase pozvat a zorganizovat akci, kde budou vojenský letadla z celé Evropy třeba, nemluvím o tom, že oni už dneska ty typy se dost unifikují a doby, kdy tam bylo 20 různých typů letadel, jsou taky pryč, takže by tam byl Eurofighter v těchto barvách, Eurofighter v těchto barvách, Eurofighter v těchto a těchto. A pak to samý s Gripenama, že jo. Tak do jisté míry to už dost dobře nejde, takže se dělají různý kompromisy. Ale je teda taky pravda, že ono sice leteckých dní je hodně, ale třeba musím říct, že jsem byl překvapený, jak ty regionální, který pořádají malý aerokluby. Tak jednak, jak jsou oblíbený u lidí, protože oni mají malý dosah, to je jenom pro ten region. Ale lidi přijdou, jsou to lidi, kteří třeba na jiný letecký den nepřijdou, takže pro ně to je nový. A ty organizátoři zpravidla jsou velký nadšenci. A ty letecký dny malý jsou příjemný, komorní, že člověk má víc času si tam popovídat s kamarádama. Takže ani nemůžu říct, že by, já jsem to rozhodně nevnímal, že by tohle mě nějakým způsobem mělo už přijít stejný a unavující. Co bylo spíš blbý, že když je toho potom hodně a člověk to musí nějak smíchat s prací, a já jsem třeba ještě v té době lítal u čártrovky, kdy prostě skutečně ty víkendy jsme lítali jak čerti, tak pak začne být trošku problém to poskládat, jo? Že už je toho moc a člověk pak na konci sezóny rád, že si odpočinou. Však taky jsme možná ten první koronavirový rok možná i přivítali. No, už by to mohlo skončit. Ale. Už by to mohlo skončit. A tímto, když jsme se bavili o leteckých dnech, tak bychom chtěli pozdravit do Chebu, protože to byl jediný letecký den, který proběhl vlastně minulý rok. To jsou hrdinové, protože skutečně do poslední chvíle tam se měnily podmínky, které vláda, ministr, já už ani nevím, který to byl, zdravotnictví, a furt se to měnilo, takže oni do poslední chvíle nevěděli vůbec, jestli prostě to nebudou muset zavřít. A skutečně musím říct, to bylo hrdinství. To. Takže klobouk dolů a těšíme se na další. Když jsme to ještě otevřeli, ten covid vám asi zmařil nějaký plány na letecký dny. Hmm. Letecký dny znamená se příjem pro spolek, zalítání letadla, že jsou peníze na údržbu, možná na nějaké úpravy. Co je teďko před váma? Vidíte už trošku jako dopředu, že připravujete něco, nebo stále čekáte? No, co se týče leteckých dnů jako takových, tam je to pro letošní rok už rozdaný a pokud vím, tak už se letos nechystá nic. Ale my ještě k tomu děláme různý dny otevřeného hangáru, jak natoční, tak v Plzni. Natoční jsou v dobách mimo omezení, tak jsou v pravidelných měsíčních intervalech. V Plzni to děláme podle možností, třeba při nějakém výročí nebo tak, průměru tak třikrát do roka. Takže tyhle akce ano, takovýhle plánujeme, ale ty akce přinášejí relativně malý riziko organizační, no, protože když se toho na poslední chvíli musí odpískat, tak se za stolik nestane. Ten letecký den, to je průšvih. Tam už člověk musí mít zajištěný spoustu věcí a organizace, která už je rozjetá, nejde zastavit na poslední chvíli, nebo jde, ale už tam jsou velké ztráty. Takže proto ano, dny otevřeného hangáru plánujeme, ale
letecký dny, takovýhle vystoupení letos ne. Takže se koukáte až na sezonu 2022 spíš. Možná je lepší, aby člověk pak nebyl zklamaný, už radši nekoukat moc nikam. Protože loni jsme už takhle koukali, říkali jsme, jo, to je dobrý. A tady bude 21, to bude dobrý rok, no. A jaký to je, tak vidíš sám, no. No, není to úplně pozitivní, ale budeme si přát, aby to bylo už jenom lepší a lepší. Ono ten letecký den to máš to samý jako festival. Prostě když přesně, máš velký festival, máš tam kapely zasmluvaný, musíš jim zaplatit zálohu, pak se to zruší, zálohu ti nikdo nevrátí. No, na druhou stranu je fakt, že na poli teda veteránů se skutečně udávají, nebo stále dějou a dějou nové věci a třeba zrovna to, že přibyde nový letadlo, ten Hurricane je věc, která si myslím, že v těm srdcařům, těm fanouškům víc než dostatečně nahradí vlastně tu sezónu, která protekla mezi prstama, takže nějaký optimismus bych tam viděl, přece jenom. Ne? Já to na to by úplně vidím, jak se na to letadlo těšíš. A máte nějaký odhad, kdyby to mohlo sem dorazit? A budou to přelítávat, bude to přelítávat někdo od nich, nebo vy jste tam pro to poletíte? Ne, právě bude to přelítávat Jirka, který vlastně s ohledem na tu akvizici toho letadla a všechny tyhle ty věci okolo tam dělal nejvíc práce, takže logicky, že samozřejmě to bude jeho role. A dokonce už tady mělo být, jo, už to všechno bylo připravené, jenom se to zatím ještě nedalo moc vidět veřejnosti a zaplať pámu za to, protože se to na poslední chvíli muselo z administrativních důvodů stopnout. Ten průšvih je v tom, že my jsme, já doufám, že teď to nebude vypadat blbě, jo, ale my jsme si trošku zvykli na to, že ten náš letecký úřad, ačkoliv si teda lidi říkali si hrozný věci, tak skutečně funguje a je v podstatě bezproblémový. A ty zahraniční mají na všechno lhůty a je to takový prostě někdy poměrně komplikovaný. No a na to jsme tam narazili, jo? Že Belgičani, protože to letadlo zůstává na belgických značkách zatím, mají svoje nějaké pravidla i na výcvik. Jo? To třeba jsem sám zjistil, když jsem si už myslel, že vím, jak to dělají Němci a jak to děláme my a jak to dělají Angličani, že už vím, jak to dělá celá Evropa. Vůbec. Byl jsem sám překvapený, jo, jak najednou typovka a když se vyplňoval ten protokol po tom přeškolení, mně to přišlo, jako když v práci prostě někdo prodlužuje typovku na Boeing, že jsem říkal, no to snad není možný. No a samozřejmě, tak jako u nás, když to na úřadě ty papíry člověk odnese tady na zkouškový a dáme to prohlídnout a přejde to na rejstřík, za půl hodiny může jít a má zapsanou typovku v průkaze, Belgii nikoliv. Takže se to protáhlo. Jeden týden, druhý týden, no a už to je. Teď už stát papíry jsou, takže teď už se čeká na počasí, takže to může vypuknout každý den. Říkáš typovka, jaký papíry ty musíš mít, aby si mohl do takového letadla, jako je Spitfire, sednout? No stačí hrozně málo. Stačí mít soukromýho pilota, PPL. Taky spousta lidí, co to lítají, to takhle mají. Ono totiž, tahle kategorie letadel, Evropě jakoby rámcově nebo z hlediska evropské legislativy není nějak definovaná, jo? Protože je to tak okravá záležitost, že to za to ani nestálo. A zůstalo to na jednotlivých členských státech, ať si udělají svoje vlastní pravidla. A teda po hříchu nutno říct, že ty pravidla si opravdu dělá každý svoje, hlavně ty kvalifikační. Záleží to taky o tom, že ty letadla, jak jsem říkal, nemají standardní papíry, no, takže v některých zemi mají takovýhle certifikační proces, jiný takovej. No a, takže třeba tak jako na to, abych letěl v Německu registrovaným jakem 3, že, tak mi stačilo mít papíry v obyčejný, kdybych měl PPL, tak mi to bylo stačilo, a kdybych měl jenom SEPA, nebo jako Single Engine Piston, že, jednomotoráky, v tom průkaze, tak mi to všechno stačilo, no tak v Belgii už bylo potřeba výcvik a museli jsme lítat dvojí na Harvardu ze zadního sedadla a kdo nelítal předtím Warbirda jinýho plnokrevného, tak ještě musel na T-28 si skočit, no takový už to bylo komplikovanější, takže je to, říkám, individuální, v Americe mají ještě ty pravidla jiný a v některých lodech je mají jednodušší, v jiných striktnější. Takže, ale dá se říct, že jako průměrně zdatný jedinec s průkazem privátního pilota a kvalifikací těch jednomotorových letadel může s tím jít lítat. No. To bylo hezký a my se teďko podíváme trošku do historie a zjistíme, jak vůbec, nebo co bylo předtím, než takovýhle průkaz Radim Vojta získal. No tak nejdřív byli ty dinosauři, že jo? Ty vyhynuli. Dobrý.
Pokud jste dokoukali video až sem, tak budu rád, když nám pomůžete letět dál. To nejmenší, co můžete udělat, je začít odebírat tento kanál. Nám to pomůže otevřít dveře k dalším zajímavým hostům nebo reportážím. Také nám to pomůže sehnat sponzory, kteří společně s námi dokáží udržet kvalitu tohoto leteckého kanálu. Kliknutí na tlačítko odebírat je zdarma. Díky, že se díváte a posloucháte. Já se teďko dostanu k tomu, jak se dostal Radim Vojta k létání. Jak jsi se stal pilotem? Já jsem někde se dočet, že vy to máte, nebo měli jste i něco v rodině v rámci dědy pradědy. Je to něco, co tě motivovalo? No, rozhodně. Nebo já dokonce si nepamatuju, že bych někdy chtěl dělat něco jiného, než být u letadel a lítat. Jo. Dokonce ono to je zvláštní. A charakterizuje to teda i můj sekundární koníček, protože samozřejmě mám i sekundární koníček a to je železnice. Samozřejmě nikdy jsem neměl možnost se tomu úplně věnovat, ale jsem takový jenom, že se mi to jako líbí a koukám na různý spolky, které třeba rekonstruují tratě, takže mě to baví hrozně a jsem rád, že tam jsou takovýhle nadšenci. No ale proč o tom mluvím? Když mě bylo asi 10 měsíců, tak moje ségra dostala k Vánocům, že jo, mašinku, no samozřejmě dostal jí, protože táta vyhodnotil, že jako 10měsíční kluk asi jako to je pro ně moc malý, takže to dostane ségra, ale to vůbec nezajímalo. Místo toho já jsem přišel ke stromečku, mašinka jezdila jde dokola, já na ní fascinovaně koukal a moje máti mi pak vždycky říkala, hele, v ten moment jsem pochopila, že budeš pilot. A bylo to právě proto, že v ten moment bylo jasný, že technika jako je moje a protože její táta byl letec a její děda byl letec, tak jí bylo jasný, že a ona nechtěla vlastně, abych lítal. Ona doufala, že se tohle jako v té rodině přestřihne a budeme rád, já nevím, na housle, no tak to zase ne, to prostě nechtěla, ale že nebudu chtít být pilot. Ale já jsem chtěl a bylo to od malička. Takže letadla, samozřejmě děda mi vyprávěl, že jo, o letadlech a o lítání a já jsem už hned, jak to šlo, tak jsem lepil modely, že jo, s tátou, pak jsem začal chodit na různý kroužky, furt se to tak nějak vyvíjelo dál a samozřejmě narazilo to všem na jednu jakoby věc. Jo. Já jsem prostě jako dítě byl vždycky takový tlustoučkej a nemotorný a tak nešikovný. No a když pak jsem někde v 80. letech koncem, že jo, jako kluk viděl u spolužáka, který měli doma video, tak on tam takhle strčil kameru, říká teda kameru, tu kazetu a říká, něco ukážu a on tam byl Top Gun. A teď jsem tam viděl Toma Cruise. Já jsem říkal, no tak... Kluk 1,65 m. To jsem nevěděl 40 kilo. To jsem, no ale jsem říkal, takový prostě sportovec, štíhlej, šikovnej, no takže ty na to zapomeň, ty prostě pilot nikdy nebudeš. A prostě jsem nějak jako si to v té hlavě jako srovnal, že bych strašně chtěl, ale že jako by bylo lepší, kdybych nad tím moc nepřemýšlel. Ale četl jsem knížky, táta mi tenkrát dal Osud byl mým přítelem od Miroslava Vilda, to byla kniha, která mě úplně uchvátila, od té doby jsem četl Boje a návraty a jak se plaší smrt a všechno to jsem měl naštudovaný. Takže jsem snil, že jo. Já si myslím, že každý sní, jak kdo nesní, tak lže. A nebo má smutný život. Takže jsem samozřejmě už jako dítě snil doteďka a měl jsem tři takový jakoby sny, které se mi nejsou sny, jako že by se mi to zdálo v noci, to jsou takový ty to denní snění, že jo. Tak takový tři směry a jeden z nich byl právě, že jsem tam v Anglii a lítám Spitfirey a Wellingtony a Hurricaney a Liberátory. Ten druhý byl, že jsem chtěl být kapitánem na B737-300. Ta verze je tam důležitá, protože naši mají chatu v ose dráhy 24, tehdy 25, asi na 6. maily. A v podstatě jsem už jako malý kluk tam furt koukal na letadla, že jo, teď to tam přilítávalo a zase 134, za dva je furt to samý a je, teď letí něco jiného, 737, tak to má doutníkový motory. A jednoho dne začal k nám lítat jugoslávský JAT a měl krásný třístovky, tehdy nový, že jo, nablejskaný letadla, takový ty pruh červeno-bílo-modré, já jsem se do toho era zamiloval. Já jsem říkal, tohle chci lítat. Takže se mi zdálo, že lítám 737-300. No a pak jsem měl čtvrtý sen,
že lítám na zvukový stíhačky, no a to jsem jako samozřejmě úplně jako pak začal chápat, že nejmo, no a v každém tom snění jsem si jako vysnil ty příběhy, že na těch Hurricanech jsem sestřelil ve svých snech 100 fašistů, ne 200 fašistů, že jo, a prostě furt jsem si říkal, no tak když už teda nebudeš moc být pilot, no tak ti zbyde tohle, a do toho jsem lepil ty modely, no. A je zajímavý, že když se pak s odstupem času na to člověk nad tím zamyslí, tak se vlastně uvědomí, že se tak trošku vlastně dva z těchto snů jakoby vyplnili. No to ale si, každý jenom trošku. To si ale jako říkám, že... No, ale jenom trošku, protože co se týče těch stíhaček, tak to jsem si jako zalítal, ale zaplať pámu musím teda říct, ne ve válce, ale civilně jenom takhle. U těch dopraváků to vlastně nevyšlo, protože já jsem lítal 400, 500, 700, 800, 900, ale 300 jsem prostě nelítal, takže prostě mi ten sen nevyšel. No a ty stíhačky byly mimo. No. Takže tohle bylo moje snění, do toho jsem prostě modelařil a myslel jsem si, že takhle to prostě půjde dál a že pak budu někde dělat nějakýho konstruktéra v kanceláři a tak. No. A kde se to v tobě tehda zlomilo? Že jsi přešel z té fáze snění a že jsi jako rozhod, že půjdeš plachtařit na Kladno. Jestli mám ty informace dobrý? No, máš dobrý. No, ono to, samozřejmě nic nejde úplně naráz zlomem. Ono to vždycky všechno je takový jako plynulý vývoj. Že? Takže samozřejmě i ty modely. Já jsem nejdřív dělal plastikový modely, kity. Pak jsem, a lítací jsem nedělal, protože mi žádný nelítal. Vždycky jsem něco postavil, ono to spadlo, říkám, no tak nic. Až jednoho dne se stalo, že jsem si koupil, Andulka se to jmenovalo, no to myslím kategorie A1, A2, už si to nepamatuju, takový větroň krásný, a ten mi lítal. Jo, a teď ten říkám, dobrý, tak jsem najednou opustil svět plastikových modelů a začal jsem dělat lítací modely. A od těch už je jakoby k tomu blíž. Začal jsem chodit na kroužky, jednak tady dolů pod Julisku, že jo, doteďka tam je Dům dětí mládeže. A druhý kroužek jsem chodil na hru na Anspalku na Sušickou. No a na obou dvou chodil jsem tam se svým kamarádem, který ho znám vlastně, že když jsme se narodili v jedné nemocnici, porodnici, tak oni nás takhle hned prdli vedle sebe a od té doby se jako kamarádíme. Tak s ním jsme chodili na ty modelářské kroužky a tam najednou na každém z nich byl někdo, kdo chodil lítat. Jo. A jeden, a teď to nebyl žádný Tom Cruise, jo. To byli takový obyčejný kluci. Jirka, že jo, který jako je hubenej, blondětej, jo, nic prostě. A on chodil tamhle do Letňan lítat s ultralightem, se Slukou. Já jsem říkal, to není možný, ono to jde. A tam na tom druhém kroužku zase Tomáš, že jo, dneska dělá řídícího na oblasti. A taky prostě jsem říkal, no, a ten zase chodil na Kladno do elementárky. No a tak jsme tak začali se vyptávat, jako co to je, jaký to je, že jo, no a tak jsme právě s tím kamarádem, s Viktorem, že jo, z dětství, tak jsme jeden den byli takhle na brigádě někde, jsme takhle se šťourali zemi, vytahovali jsme žížely a nějaký plevel a tohleto a ze země a nebavilo nás to moc a tak jsme prostě říkali, hele, jdem se přihlásit do aeroklubu. Ale díky tomu, že už jsme tyhle dva kluky znali, tak jsme věděli, že bude dobrý jít na to Kladno, protože jsme věděli, že jak jakou roli z hlediska omezení hraje tady řízený prostor okolo Ruzině a že Letňanský s tím mají třeba nějaký problémy a že jiný aerokluby okolo Prahy s tím bojou a že to Kladno by mohlo být lepší. No tak jsme tam přišli a to, já si to pamatuju jak dneska, bylo to 18. srpna 1993, tak jsme sedli tady do autobusu na Kulaťáku a jeli jsme do Kladna. A teď samozřejmě v té době to má taky sranda, že jo, to ještě nebyl internet a jestli tak možná v prvopočátcích úplných, takže samozřejmě člověk neměl možnost jako dneska si někam sednout a najít si a zavolat si někam a nebo podívat se, bereme žáky do kruzu nebo ne. Prostě člověk to musel zkusit, tak jsme dojeli do Kladna a neviděli jsme, kam máme jít, jenom jsme viděli, že někde u Karlovarské silnice je letiště, že jo. No, takže první člověk se zeptáme, prosím vás, kde je tady letiště? A on se na nás podívá, jak na úplný blbce, teď ukázal, tam letělo nějaký tučko, on říká, no, jako tam ne. A my, no tak dobrý, to jsme nechtěli, tak jdeme dál, prosím vás, kde je tady letiště? A on, jo, s letiště. Teď nás začal úplně navigovat někam, jsme říkali, ne, to je špatný, prostě jdeme pod citu. A takhle jsme šli po té silnici kolem té Kožovy hory a jdeme, najednou se prostě vylezeme z lesa a tam je letiště. Říkáme, no, to je ono, tohle dáme. A zašli jsme tam takhle. A to bylo taky hezký, protože jsme byli na bráně a přišel tam takový blondětej mladý kluk a říká,
dobrý den, pánové, co si přejete? A my jsme říkali, my bychom se chtěli přihlásit do aeroklubu, šlo by to. Šlo by to, to je správný. Já si napíšu vaše nacionály, až začneme, tak vás obešleme. A já jsem se ještě zeptal, já mám jenom takový dotaz, jsou povinný se skoky na padáku, páč, jsem se hrozně bál, a on, ne, nejsou, tak jo, tak se přihlásíme. No a normálně si nás zapsali. No a tenhle kluk, to byl náš vlastně jeden z pozdějších instruktorů, jo. Mrazík, určitě Bolecko mu něco řekne, že do teďka lítá, je to velice známý plachtař. No a skutečně asi za 3 měsíce, mám to ještě skovaný, tak přišla pozvánka, takhle strojově psaná, že jo, dostavte se dne, a to nějaký listopadový den, do aeroklubu Kladno na zahájení výcviku. A musím říct, že to byl asi jeden z nejlepších kroků, co jsme mohli udělat v tehdejší době. Protože aeroklub Kladno, zejména v těch 90. letech, byl jeden z největších, nejsilnějších v republice. Výcvik tam měl dobrou úroveň, odsejpalo to, bylo tam velké množství letadel, byl to, říkám, jeden z největších aeroklubů v republice, byli tam velice dobří instruktoři. A obecně musím říct, že jako my, co jsme začínali v 90. letech, jsme podle mě trefili úplně nejlepší dobu na to, protože tehdy ještě technika byla v aeroklubech taková ta, prostě byly tam hodně a byla to ta správná z našeho pohledu. Osnovy, které se používaly, byly velmi dobrý, instruktoři měli vysokou úroveň, bylo to standardizované, všecko krásně, ale zároveň už padly všechny omezení, které platily za minulého režimu. Jo. Takže vlastně v tomhle byla taková volnost. No. A tak jsme začali. A další taková věc, kterou jako je asi v této souvislosti nutný zmínit, je, že ono na tom začátku vždycky hraje roli, s kým se člověk setká a v jakém prostředí se rozvíje. Když narazí na pitomce, když to tak řeknu, jo, nebo na lidi jako bez zájmu, no, tak sám ten svůj zájem taky jako třeba nerozvine. A my jsme měli v tomhle obrovský štěstí. Jednak, jak jsem říkal, velice dobrý instruktory jsme měli a celý to prostředí tam bylo takový živý, ale i spolužáci, co jsme byli v kurzu, jo, nebo jak se říkalo, v elementárním družstvu, tak nás to bavilo a zůstalo nás u toho hodně. Nás začalo lítat nakonec asi 8, 3 poměrně brzo skončili, ale zbyli jich 5, který jsme vlastně tam prošli prvním rokem a udělali jsme výcvik, tak lítáme do teďka. Jo. A že jo, Jakub, který zůstal plachtařem, ale lítá ve Zbraslavicích, jezdí s metrem, poslední opravdický pankáč, mu říkáme, nazdar Jakube. Potom Viktor, to je právě ten můj kamarád z dětství, že jo, ten teďka začíná lítat motorově. Karel, se kterým jsme se sešli u ČSA, lítali jsme spolu na ATRce dokonce, dneska lítá Kalibru a zalítává ILSy a všechny tyhle ty věci. Vensa, to je taky lítá dlouhý leta u ČSA, ale ten odešel na vrtulníky taky ještě před krizí, takže teďka honí lupiče a zachraňuje neboštíky se záchrankou policejní. No a pak já. A v podstatě doteďka jsme v kontaktu a do jistý míry i na tom našem vývoji, že jsme byli v té velké dopravě a zavčasu jsme ji opustili, taky charakterizuje trošku vývoj té dnešní doby. No. A ty jsi tam začínal jako plachtař? Hmm. A to byl nějaký rok 94, myslím, někde jsem četl, že 94 jsme začali prakticky výcvik na jaře, no. Jasně. A potom si přešel na nějaký motorový, hned potom? No, ono, totiž takhle, já když jsem se rozhodl, že budu teda jako lítat, tak ačkoliv jsem měl určitou indoktrinaci rodinou právě od svýho dědy, který já jsem strašně jsem ho obdivoval, prostě to byl přesně takový ten děda, jak vlastně každý kluk by si asi přál mít, jo, prostě hrdina, který v mých očích, který se nelekl za války a šel do odboje, byť bohužel teda chytli na hranici, skončil v lágru, ale prostě, takže jsem měl spíš takovou indoktrinaci, bych řekl, tím vojenským směrem. Ten civilní moc jsem neměl kde pochytit, jo, s výjimkou třeba časopisu a tak. Takže já, když jsem vlastně přišel do aeroklubu, tak jsem neměl úplně jasno v tom, kam chci, aby se to vyvinulo. Já jsem věděl jednu jedinou věc, že chci lítat. A jsem říkal, když poletím s Blaníkem, jednou, sám, mě to bude vlastně stačit, protože jsem tam byl a letěl jsem. A pak vlastně, když tohle začalo, tak začal jsem chodit do aeroklubu, tak najednou se člověk tak jako rozkoukával a říkal se, tam to je pěkný letadlo a to je Morava a Brigadier, jo.
No a mezi tím se stala věc, která bych řekl, že byla naprosto pro mě určující, že tak jako každý někdy v životě zažil něco, co ho takovou nějakou katarzi, že jo, něco, co ho prostě úplně posunulo jinam, tak pro mě to bylo, když se otevřeli před náma poprvé dveře u pachtařského hangáru. A tam stála 526. Vlečná Zlín 526. A já jsem se už jako ten 16-letý kluk do toho era zamiloval. Prostě takovou tu technickou čistou láskou. A od toho momentu jsem věděl, že prostě ale tohle já chci lítat. To je nádherný. Takže samozřejmě v tom plachtění já jsem nějakým způsobem pokračoval, ale určitě to bylo asi i k určitýmu zklamání možná některých instruktorů, tak jako jsem dál až tak úplně se tímto směrem nevyvíjel. Sice jsem pár přeletů letěl, lítal jsem v OSU a pak po nových letech, když jsem se k tomu na chvíli vrátil, taky další jiný éra modernější. Ale hned jak to šlo, tak jsem začal jako tíhnout těm motorům. Že? Nejdřív jsem začal lítat na Sluce v Letňanech, ještě jako na ultralightu. No a v roce 96, hned jak to jenom trochu šlo, tak jsem začal motorově na 105 a tam jsem se opravdu našel. To bylo, tam jsem věděl, že to je prostě to, co mě bere. No a pak samozřejmě v ten moment, protože, jak se říká, člověk potřebuje několik těch vrstev těch svých vzorů. Že jo? Jedny jsou takový ty vzdálený, nedosažitelný vzory někde, jo, takový ty, který člověku řeknou, až tam se dá dojít, pak jsou takový ty středně vzdálený vzory těch lidí, který třeba už mu můžou něco předat, protože se s nimi potká. No a pak jsou ty bezprostřední, to jsou ty lidi v tom těsném okolí. A já jsem měl štěstí, že jsem vlastně tenkrát okolo sebe takový lidi měl, byli starší ty kluci o 5 let a lítali motorově. Jeden z nich byl právě zrovna Jirka Horák, že jo, ze kterým do teďka to táhneme nějak v Plzni. My tady o Jirkovi celou dobu mluvíme, no, takže samozřejmě ještě jsme ho nepozdravili, pozdravili jsme všechny ostatní, takže zdravíme tímto i Jirku. A právě, že tyhle kluci na mě měli tenkrát vliv, protože oni už lítali motorově, že jo, nebo Evžen, který je dneska kapitán na Jumbu a dokonce jeho švagr seděl na této židli chvíli přede mnou. A to prostě byli kluci, na který já jsem koukal a říkal jsem, to já prostě chci taky, já chci taky lítat akrobačku, já chci taky prostě lítat tyhle ty motoráky, já chci taky lítat trenéry. No a to, no a protože oni se jakoby vyvíjeli k tomu dopravnímu lítání a další kluci se vyvíjeli, že jo, tak mě to jakoby začalo tak jako formovat, taky na Kladno chodilo tenkrát poměrně dost dopravních pilotů, což je taky důležitá věc po, řekněme, takový sociální stránce v těch klubech. To si taky možná leckdo neuvědomí, že mu to jako úplně takový ten, bych řekl, suchý komerční přístup, který v některých školách je vidět, ne ve všech, teda zaplať pánbu, tak mu nedá. To znamená ten kontakt s těmhle vzorama, že jo. Tak tam byly právě takový ty vzdálenější piloti 154 a 260 odletky od ČSA, že jo. No a tohle všechno mě formovalo, že jsem si řekl, ne, jako jestli se k něčemu chci dopracovat a jestli něco reálného, relativně, tak je to ta doprava, protože jsem věděl, že nereálný, že bych někdy vítal nějaký Spitfire, protože to bylo úplně mimo, ale jako ty dopraváky jsem si říkal, to by mohlo jít a vlastně, že se mi to líbí a tak jsem se tak pokračoval k tomu a pomaličku, no a takže po základním výcviku přišla akrobacie, že jo, to mě bavilo hrozně, to jsem dělal dlouhý leta a zaplať pánbu, že jsem s tím začal, protože to mi zase otevřelo po letech jiný dveře. No, pak jsem začal lítat Moravu, to jsem taky miloval, to aero, prostě dvoumotorák. No, pak jsem začal přístrojový lítání, to už samozřejmě v aeroklubu, to bylo první, co v aeroklubu nešlo, takže to už jsem musel lítat v letecké škole, ale v Přerově, no a pak nějak, pak zahřmělo jeden den a najednou jsem začal lítat dopravní letadla. No. Já teď, jestli se nepletu, já jsem viděl někde i fotky, jak jsi byl v uniformě. Ty jsi byl i na vojně a lítal jsi jako... Jo, jsi v této uniformě, já jsem přemýšlel, jako jsi mohl vidět. Promiň, ve vojenské uniformě. Jo, ve vojenské, ano. Ve vojenské uniformě. No. To byla taky epizoda, že jsi tam byl u letadel. Nebo? No, ale tak jako bylo takový jako zvláštní, protože v podstatě, že jo, naše ročníky ještě museli chodit na vojnu a do jistý míru já si myslím, že to nebylo tak špatný. A člověk přece jenom vyrůstal v nějakým sterilním prostředí toho letectví a školy a tak a najednou se prostě dostal jako někam, kde se potkal s lidma úplně z jiného prostředí. A teď najednou mezi lidma, který nezná, si třeba musel hledat svý
kamarády a blízký lidi a zase a umě se v tom orientovat a tyhle jsou pitomci a tyhle jsou naopak velice dobrý, jo. Takže to si myslím, že byla obrovská škola, která jako nebyla k zahození. No takže jsem narukoval, samozřejmě už jak jsem byl starý, mě bylo 24 let, že jo, po věžce, že jo, mezi těma 18 letýma kůkama jsem byl za dětka. Tak jsem samozřejmě už taky měl za sebou něco v lítání. No a ačkoliv jsem byl obyčejný vojáček a s modrým baretem v želátovských kasárnách v Přerově, tak jsem měl dohodu se šéfem firmy, ve který jsem lítal dřív přístroje výcvik a potom už 410 chvíli jako druhý pilot, že když budu mít volno, že mě nechá něco odlítat. A dokonce ani to nebyla náhoda, že jsem vojákoval v Přerově, protože on říkal, hele, ono by to šlo udělat, abys tady byl a že bys třeba mohl něco polítat, a tě nepřivedej někam úplně pryč, ale prostě musíš jako být tady v jurisdikci naší vojenské správy, tak já jsem si tenkrát měnil bydliště a tak. A skutečně to prošlo, já jsem mu za to doteďka hrozně vděčný, protože jsem měl díky tomu vlastně parádní vojnu, že jo? Protože jsem třeba po nocích se mohl sebrat na vycházku a jel jsem do Příbora, tam jsem si ducnul 2-3 hodinky, že jo, na ubytovně a pak jsem šel na Mošnov a letěl jsem s poštou do Kbel a zpátky, jo. Takže já jsem lítal na vojně, to je pravda, ale jako civilista. Já si vzpomínám, jak velitel roty říkal, oj, to hlavně neskončí někde v cizině. Pane kapitáne, slibuju, že ne, slibuju, a samozřejmě slíbit se může cokoliv, ale já bych to neovlivnil. Takže třeba byla sranda, že můj kamarád z aeroklubu, který tehdy byl poručík mladý nebo podporučík nebo já nevím co, ve Kbelích a lítal 410 a měl na ní za ten rok 30 hodin, tak já měl možná 80, 100, že jo, jako desátník, takže to bylo docela vtipný, no. Já jsem právě tady čet zase jeden tvůj příběh, kde píšeš, hlavně proto, že se mi přitom podařilo nalítat u Olimexu asi 100 hodin na L410, takže jsem měl, ještě tam máš L200, takže jsem měl vyšší nálet jako poddůstojník než můj kamarád poručík od dopravky. Je to, ale ono to je svým způsobem pochopitelný, protože on třeba, ten kamarád tehdy byl ve výcviku, lítal a samozřejmě, když se lítá komerčně a ten kšef nějakým způsobem funguje, že jo, tak vlastně to tvoje lítání ti nikdo nedotuje, že jo, ty naopak děláš práci, takže samozřejmě, když ti ji dají, tak ty prostě odlítáš až třeba, co ti norma umožní, jo, když to zatímco, když lítáš výcvik podle nějaký osnovy, jo, tak samozřejmě jsou určitý jiný kritéria, takže ono do jistý míry to není srovnatelný a on potom v pozdějších dobách třeba taky lítal víc, jo, ale tehdy to bylo skutečně tak, že jsem říkal, no Milane, vidíš to. Tak když se podíváš ještě zpátky na to rozhodnutí jít vlastně na profesi toho profesionálního pilota, byla tam možnost jako kam jít, jakože si věděl, kam chceš jít, že půjdeš na 737? No, tak to jsem věděl už od toho dětství, že jich chci lítat, ale no, podstatě se dá říct, že... Čekáš na tu 300 pořád, nevím. No, to čekám, třeba se to někdy splní. Ale člověk samozřejmě má vždycky nějaký směr, kam chce jít, jo, to je jasný. Ale ty jednotlivé jakoby rozhodnutí, vždycky to, jsem se vždycky představil, jak ten vlak přijede na to z hlavy, že jo, a teď tam prostě jedna výhybka, no, tak prostě ta je nastavená takhle, pak přijede k další, no tak tady pojedu. A vlastně to skutečný, ten skutečný vývoj se pak skládá z takových těch drobných výhybek, jo. A takže třeba i u mě to bylo tak, že já jsem zase si myslím, že jsem v těchto věcech docela takový pragmatický a řekl jsem si, no hele, tak máš před vojnou. No. Před vojnou tě nikdo nevezme. ČSA tenkrát mělo striktně v požadavcích, že člověk buď musí mít vojnu, nebo civilku, anebo to musí mít vyřešen. A já zase, že bych se tam hlásil a zatloukl to, to mi přišlo takový, že by se to nemělo dělat, jak jsem to nedělal. Pak jsem zároveň věděl, že prostě ale už lítat něco chci, protože už jsem výcvik měl skoro hotový. Já byl jsem ve čtvrťáku na výšce a říkal jsem si, ještě máš rok a pak tu vojnu, no, co udělat. A jeden kamarád z aeroklubu, Luboš, byl starší možná o tenkrát 20 let než já, nebo 15, tak on tam zrovna lítal 410. Jo. Tak jsme se nějak bavili a on říkal, no, tak tam zkus prostě zavolat. No a tak já jsem zavolal a v podstatě jsme se dohodli nejdřív, že tam odlítám ifrovej výcvik, takže jsem tam přijel. No a samozřejmě logicky, pak když už jsem ho měl odlítaný, tak jsem říkal, pane Vrátil, nešlo by, že bych třeba pak lítal tady 410. A no jo, jo, jo. No a takže já jsem pak vlastně lítal rok a půl na turboletu a v té době jsem ale věděl, že to asi nebude na furt. No. Takže tam jsem právě zase přehodil tu výpku s tím, že jsem věděl, musím se přihlásit k ČSA, respektive věděl. No. Já jsem
měl v období, kdy jsem nebyl úplně racionálně uvažující v tom, a byl jsem lehkej takovej idealista, protože já jsem vždycky si říkal, že by bylo hezký tím lítáním dělat něco smysluplného. A nevím proč, jsem si prostě řekl, že by bylo dobrý, kdybych lítal pro OSN třeba s Herkulesem a hladovým dětem do Afriky vozil něco, nějaký proso třeba, no. A samozřejmě rozumím, je to úplná blbost, protože, no vlastně není, ale takže jsem si říkal, opravdu chceš lítat tady někde a vozit lidi z bodu A do bodu B, a vždycky jsem pak říkal, naložit je do hliníkový roury a odvíst někam a oni vylezou a takhle se tam opejkají 14 dní na pláži a pak zase vlezou do hliníkový roury a převezeš je, nechceš dělat něco smysluplného. A tehdy zrovna se stalo, že jeden den, takhle na podzim 2000, to si vzpomínám poměrně dobře, přišel do té firmy, do toho Olimexu nějaký člověk, a že by chtěl vozit jednou týdně asi 5 tun zdravotnického materiálu, myslím někam do Tbilisi nebo kam. A já jsem zastříhal ušima a říkám, a to je on. Tak jsem za ním přišel a říkám, dobrý den, víte, já bych jako rád nedělal něco smysluplného, jestli by jako nevěděl, na koho se třeba obrátit, kterým kam se vydat. A on se na mě ten člověk tak podíval takovým pohledem a říká, mladý muži, vidím, že jste plný ideálů. Já vás musím trošku varovat a musím vás chladit. Víte, on ten kšeft s tím zdravotnickým materiálem se od kšeftování s drogama liší jenom tím, že je menší šance, že za to půjdete do kriminálu, ale helejte se, nebuďte naivní, že byste si myslel, že byste tím někomu pomáhal. Jo? A teď mi začal popisovat nějaký jakoby věci tam z pozadí a já tam takhle seděl vykulený v oči a říkám, aha, tak děkuju, no. Mimochodem, ten kšeft se nakonec nedohodl, protože on chtěl vozit 5 tun a to se do 410 nedalo, a tak se hned vymýšleli, tam poletějí 3 a to zase ne, buď jedno letadlo nebo nic, jo. Ale tehdy jsem pochopil, že jako asi je potřeba být trošku víc nohama na zemi. Je zajímavý, že jsem po letech potkal lidi, kteří takhle pro OSN lítali. V podstatě to bylo v pozdějších dobách, kdy jako došlo k takovýmu, já říkám, že naše generační zkušenost, nás jako naší generace dopravních pilotů je exodus, jo, protože jsme zažili dobu, kdy se tady začalo hroutit a v podstatě spousta lidí muselo odejít do světa, jo, to si nebudeme vyprávět, takových známe obrovské množství. A i ty, kteří třeba zůstali zaměstnaným českých firm, kolikrát opravdu museli začít chodit na nějaký pobyty dlouhodobý, půlroční do světa. Takže se to samozřejmě nevyhnulo ani mě a chodili jsme do Kanady takhle. A to byla velice dobrá zkušenost. A jedna z nich byla, že člověk se tam potkával s místníma kopilotama nebo z jiných koutů světa, kteří měli úplně jinou zkušenost než my. Jo, tady já říkám, a nechci, aby to znělo špatně, ale tady průměrný člověk, kterýho jsem potkal, lítal buď 142 nebo MiG-21 nebo Čmeláka. Jo. A tam najednou byly úplně totálně jiný životní příběhy. Úplně prostě z míst světa a na typech letadel, o kterých jsem jenom čuměl. No a takže samozřejmě jeden, kterýho jsem potkal, jmenoval se Ježíš, tak a byl z Venezuely původně. To byl ten, co schvaloval ten přilet nad Prahou, že? Tak to byl, tak ten právě tenkrát mi říkal, že lítal myslím s Beechcraftem s 1900 pro OSN a taky říkal, no hele, nemaluj si to, no. Bylo to zajímavé, bylo to super lítání, ukazoval mi fotky, tam se děly hrozný věci, jo, to si nebudem nalhávat. Ale taky mi říkal, no asi ses tenkrát rozhodl dobře, že jsi do toho nešel. No. Takže proto jsem se teda definitivně z těch svých asi 23 letech rozhodl, že ne, prostě nebudu nic vymýšlet, stanu se dopravním pilotem. No, no a v té době teda ještě došlo k druhé takové věci, která mě poštouchla tím směrem, protože zrovna tehdy v podstatě byl na smrtelný posteli můj děda, a což bylo pro mě velice, velice jako silný, protože jsem rád, že jsem se s ním mohl rozloučit, protože jsem s ním mluvil chvíli předtím, než teda zemřel v nemocnici, a bylo hrozně zajímavý v tom, že taková odbočka od toho, od těch témat, že on i díky tomu, že v minulosti vyšetřoval letecký nehody, tak ve 40. a v 50. letech, tak on vždycky mě kladl na srdce nějaký základní prostě pravidla a říkal, hele, jako prostě k průseru, že je hrozně blízko, a zejména, když prostě člověk začne na některé věci kašlat, a tak celkem, jako bych řekl, že mě takhle formoval. A najednou ten den, když jsem za ním byl, už se mu hůř dejchalo, tak mi povídá, tohle je strašný. To je fakt lepší se zarejt s mašinou do země. A já jsem v ten moment pochopil, že to končí. A on říká,
už se přihlásil k tomu ČSA. A já jsem tam stál, řekl jsem, no ještě ne, on říká, udělej to, to bude nejlepší, co můžeš udělat. A protože samozřejmě měl pro mě, na mě velký vliv a to, tak jsem to udělal. Tak jsem prostě šel a bylo to takový, jako ne, že by to bylo jenom kvůli tomu, ale byl to takový ten moment, že jsem vlastně druhý den šel na personální, který tehdy ještě bylo tam v té kachvíkárně na starém letišti, ještě nebylo APCčko, a tak jsem dal přihlášku a řekl jsem, ale ještě nemám tu vojnu. Ještě nemám tu vojnu. To nevadí, to nevadí. Projdete si výběrem, my vás tady někam do toho zařadíme a uvidíme, co dál. No. No a tím byly takhle hozený kostky. No, hozený úplně nebyly, protože možná si některý mý kamarádi vzpomenou na to, že když jsme dělali výcvik nebo teorii nějakou, myslím, to byla Ifrová, nebo no, jo, ano, Ifrová teorie a obchoďáka, tak to jsme dělali na mý alma mater, že jo, na ČVUT. Seděli jsme takhle v těch lavicích a samozřejmě už tam se to tak rozdělilo, že jako v jednom koutu seděli ty budoucí profesionálové, no a vzadu mi jaroklubáci, že jo, a jsme tam vyrušovali a dělali jsme tam klasický bordel a měli jsme tam takový ty chytrý řeči, že jo, když tam jeden chudák popisoval, jak ten Piper 28 naložený, jak se sotva odlepil, že musel odložit rychlost rotace a takovýhle věci a kamarád tam seděl a říká, no to je proto si ještě netáhl vorlíka s otevřenýma brzdama a takhle jsme si tam dobírali, že jo, zájemně. No a samozřejmě nějak v tomhle duchu ty svý teorie vyvíjeli a tenkrát vyprávěl právě jeden instruktor, který tam byl, tak mimochodem velice známý letec a člověk, který sice už nelítá možná 25 let dopravu, ale dlouhý leta byl na výcvikáči, povídá, no víte, vy nejste úplně takový dopravák, vy jste spíš takový fighter, jo, stíhač. A měl vlastně trošku pravdu, protože samozřejmě skutečně to tak ve finále dopadlo, že jsem k Arolince nastoupil, lítal jsem tam velmi krátce, protože jsem zrovna trefil dobu obrovského růstu, že jo, tak já jsem snad jenom 2 roky seděl na pravý židli na Boeingu a šel jsem lítat áterku doleva, no a po 2 letech vlastně jsem zjistil, jako, že jako Lublaň hezká, Berlín je taky pěkný, a Košice taky. Ale že mi tam něco chybí, no a nechal jsem se zlákat a odešel jsem prostě tenkrát na bizjety a vlastně jsem to nikdy nelitoval. No. A jak moc ti pomohlo to dopravní létání k tomu, aby si, když to řeknu, si začal, dejme tomu, když tomu říkám, plnit sny, k tomu létání na starších letadlech? Pomohlo ti to k tomu nějak? Hodně. No, hodně, hodně. A není to překvapivý určitě, i když je to možná trošku v jiném směru, než by člověk řekl. Pomohlo to totiž ekonomicky. Protože, a asi si nebudeme nic nalhávat, jako když je člověku 25 a začne, tenkrát jsme se ještě nemuseli platit typovky, jako je dneska, takže i jakoby náročnost finanční toho výcviku byla nižší, že jo, tak se poměrně brzo dostane do fáze, že má možnost si takhle něco odkládat bokem. No a já jsem vlastně, protože jsem vždycky měl rád to malé lítání a vždycky jsem rád takhle chodil lítat do aeroklubu, no tak jsem samozřejmě v tom pokračoval. Jo. Jsou lidi, kteří prostě řeknou, tak dobrý, tuhle fázi mám za sebou a teď budu prostě tím pilotem toho velkého letadla. A já jsem furt chodil s těma malýma, takže jsem si v tom udržoval nějakou takovouhle jako takovýhle kontakt. No a pak někdy po 4 letech právě to, no 5 letech toho dopravního lítání, zrovna v době nějak toho přechodu od aerolinky tenkrát k travel servisu, tak na ten bizjet, tak jsem si říkal, no tak teď by to chtělo teda se zase posunout někam dál, že jo. Když už třeba nějaká možnost je. A myslím, že to možná vypadá jako vtipně, jo, ale ono možná to tak vtipný není. My jsme tenkrát začali s kamarádama v aeroklubu lítat s radiákama, s modelama. Jo, ale to byly takový polomakety, krásný, na elektropohon, prostě takže lehký, to bylo 800 gramů, 900, že jo. A takže prostě kamarád jeden měl lavočku, že jo, a tak já jsem si pořídil Mustanga a pak Spitfire, že jo, a MiG-15 a lítal s tím taky Jirka Horák, ten zase měl Nakajimu nějakou a Sabra. No a já jsem tenkrát ve srandě říkal, no ne, tak jako chceme lítat nějaký veterány, chceme lítat v Orberninu, tak musíme začít pěkně od píky, začneme s modelama, jo.
No, tak jsme si rok lítali s tímhletím. No a pak právě, že jeden můj kamarád měl svýho trenéra, tak mě trošku namotivoval, že jako říkal, hele, to není tak hroznýho. A já, protože jsem trenéry vždycky byl hrozně rád, no, tak jsem nakonec říkal, já to risknu. A vlastně jsem tenkrát si pořídil Zlín 326, OKOTD, což je zajímavý v tom, že to byla původně kladenská mašina, která pak samozřejmě v rámci delimitace šla někam do Jičína, nakonec byla dlouhý leta v aeroklubu v Poličce a ty, protože neměli motorový piloty nebo snad jenom jednoho, tak ji nabídli k prodeji za poměrně rozumný peníze. Tak já jsem říkal, tak já to zkusím a koupil jsem to. Takže to bylo tvoje první letadlo? No jo, no a to prostě, že jo, najednou jsem si uvědomil, že tenhle krok byl jeden jako z těch zásadnějších, protože dokud člověk lítá na aérech, který si někde půjčuje, tak je jako dost omezený. Jo? Je omezený kdy, kam, co. Jo? Tady najednou se otevřely obzory, které od té doby jsem vůbec netušil, že by mohly být otevřený. Jo? Člověk začalo to tím, že jsme začali lítat prostě po světě. Jo? Já tenkrát jsem se svým spolužákem ze střední školy, který dělá reportéra v jedných novinách, tenkrát říká, hele, bude se zavírat Tempelhof, poletíme na Tempelhof. Tak jsme letěli na Tempelhof, bylo to krásný. Já jsem prostě s trenérem byl v Berlíně uprostřed města. A přeletěli jsem tím Alpy, že jo? Byli jsme s tím ve Středomoří, v Anglii. Prostě paráda. A člověk najednou zjistil, že to není tak hrozný, že se to jako dá zvládnout. Že to není tak jako, když člověk zná lidi, kteří mu udělají údržbu nebo mu s tím pomůžou, a navíc ty letadla jsou poměrně spolehliví, že to jde. A že to má opravdu velký přínos. No, takže pak samozřejmě došlo k tomu, že to člověk jako rozšířil ten park, či obměnil, že jo. Dneska vlastně já mám 526, kterou říkám, to je moje láska z prvního dne v aeroklubu, že jo. A může lítat akrobaci. No a ono potom samozřejmě z tohodle, jo, když to člověk takhle poskládá za sebe, tak se přesně dostává do té fáze, o které jsem mluvil na začátku. To znamená, najednou někde je, něco má, něco je schopný předvíst a pak se mu začnou otvírat další a další dveře. No, pak už to jde. No. Takže tam někde začal, když to řeknu, přerod na to, že jste začali vymýšlet něco jako Classic Trainers, no, nějaký spolek? V podstatě jo, v podstatě se dá říct, ono to nebylo takhle rychlý, protože na začátku, že jo, člověk neví přesně, jakoby, kudy se vydat, takže já jsem měl tu 305 podle toho, kde zrovna bylo místo v Angáre. Jeden rok jsem to měl na Kladně, jeden rok jsem to měl v Hořovicích. Jo, když pak prostě ani tam už nebylo místo, tak jsem se přesunul do Slaného. Pak vlastně jsem i, protože už člověk už vlastně nevyvíjel normální leteckou činnost na Kladně, tak už jsem tam i zrušil členství, takže šel jsem do Slaného, pak jsem vlastně ve finále úplně přestal být členem aeroklubu, ale furt to bylo takový, že člověk byl ten soukromíček s tím svým jedním, sice starým, ale ne úplně starým letadlem. Začal jsem se najednou potkávat s jinýma kamarádama, který taky byli takhle naladěný. Jo? To je právě to, že se ty lidi pak začínali ovlivňovat a ten měl takovýhle veterána a ten takovýho a ten snil o tomhle a ten o tamhle tom. Najednou to začalo celý dostávat nějaký obrysy. No a pak se stala právě, bych řekl, úplně jako v tomhle ohledu zásadní věc. To byl leden 2012 a já jsem tenkrát byl v Kanadě zrovna na svým prvním tam deploymentu půlročním v Montrealu. A už tady několikrát zmiňovaná Jirka mi zavolal a říká, hele, nechceš jít do Texana, že bychom takhle koupili s klukama nějakýma T6 a já jsem říkal, no to zrovna jakoby je něco, co by se mi líbilo. Takže ve finále všechny prachy, co jsem za ten zimní pobyt v té Kanadě vydělal, tak takhle jako obratem šli do toho, že jsme koupili Aero. Já jsem tenkrát využil toho, že jsem byl už na tom kontinentě severoamerickým, tak jsme se na to Aero jeli podívat do Koloráda. Svezl jsem se tím. Pro mě teda nebyla T6 úplně cizí mašina, protože právě se svým s jedním z kamarádů z aeroklubu jsem byl v roce 99 jen tak jako na kukačku se podívat do Ameriky a byli jsme na jednom letišti v Prescottu v Arizóně a tam nějaký byl, měl svýho Texana a prostě vozil tím, jo, a nebo se dělal výcviky a tak jako jsme se tím svezli, no první den teda jsem tenkrát nebyl úplně z toho úplně unešený, páč mi to přišlo hrozně pomalý, takový těžkopádný.
Nicméně jsem se tím svezl, po pár letech jsem tam byl ještě jednou s dalším kamarádem, s Markem, tak jsme se znova takhle svezli, zalítali jsme si, takže už jsem jakoby věděl zhruba, co od toho era čekat. Takže i když jsme teda se rozhodli, že do toho půjdeme, tak už jsem byl zcela, bych řekl, realistou. No a nakonec se právě podařilo koupit tu mašinu v Colorado, která vlastně není, která je Harvard svým původem, protože Harvard nazývali tyhle ty era země britského společenství národů, že jo, Commonwealthu, a tohle je mašina, která vlastně svůj život prožila v jižní Africe. Jo. Takže líbila se nám právě díky tomu, že byla v původním zbarvení ještě, bylo to takový, jako fakt bylo vidět, to je pamětník, jo, že to není žádná prostě leštěnka, něco nějak prostě xkrát předělávanýho. No tak jsme to Aero přivezli. A to bylo, koupili, že někdy na jaře 2012, převezlo se, no a někdy v červnu jsme ho po té, co teda lodí v kontejneru dorazil do Hamburku, kde ho dali dohromady v servisu, tak jsme ho přeletěli do Plzně. No a v podstatě Jirka už tenkrát měl svýho Stearmana, dvoupoštník, krásný, velký, a tak začaly jakoby úvahy na téma, jestli tomu dát nějakou formu, a Jirka tenkrát vymýšlel, no budem tomu říkat Heritage of Classic Trainers. Já říkám, hele, tady už jeden Heritage je, to by si lidi pletli, že jo, to bylo Heritage of Flying Legends, že jo. A jsme říkali, tak to trošku upravíme, vypustíme, no. Ale zpočátku to jenom, že jsme si takhle říkali, nemělo to žádnou formu, no, ale už to je takový to semínko, že jo, no. A pak prostě přesně dojde k tomu, že vlastně, když takhle člověk dá něco trošku dohromady, tak začne prostě přitahovat další, tak začaly přibývat letadla, pak právě přesně přibyl Steve se Spitfirem, že jo. A další a další, a pak se teda založil spolek přímo už s tímhle názvem. A další aktivity začaly přibývat, ať už říkám prostě třeba v poslední takový krok náš je ta letecká škola, začalo se chodit na letecký dny, začalo se jednat s různýma muzeama jinýma, začalo se jednat s městem, s Plzní, že, s krajem. Takže už nějakým způsobem to získalo nějakou podobu a dneska bych řekl, že to je poměrně zaběhlej spolek, který má hodně členů i nelítajících, protože ono, řekněme si na rovinu, nejenom, že spousta lidí, kteří o tohle mají zájem, nejsou piloti a z nějakých důvodů třeba ani nemůžou být nebo nechtějí, ale i ten spolek potřebuje lidi, kteří jako mají jiný zájmy, takže my máme třeba lidi, kteří se zabývají nějakou propagací, lidi, kteří se zabývají údržbou hangáru, lidi, kteří se zabývají údržbou letadel, že jo. Takže dohromady nás dneska, no, přes 20, 25. To už je slušný. No. A vy jste se základnou v Plzni, proč padlo rozhodnutí zrovna Plzeň? To mělo kořeny v tom, že Jirka na tom letišti už měl Stearmana. A mělo tam proto, že vlastně jeho žena potom teď pochází od Chánu, vlastně byl stíhač, který lítal 21 u 5. pluku, takže tam byla určitá jakoby vazba a navíc to letiště mělo volný kapacity. Ono jako jeden z problémů, který je nutný vzít v potaz, je, že ne na každém letišti je možný jen tak přijít a strčit tam někam víc jak jedno letadlo. Někdy i to jedno letadlo může být problém. Jo? A vlastně tenkrát se podařilo dohodnout pronájem části hangáru, což je základ pro to, aby tam mohla být sbírka víc letadel. A v podstatě, když se na to člověk tak podívá, tak s výjimkou Toční, která v podstatě je leteckým muzeem a taky je schopná dát takovýhle zázemí, tak si nedovedu úplně představit, kde jinde bychom byli schopni takovýhle zázemí vůbec najít, kde jinde bychom mohli mít hangár, kde můžeme mít 8 letadel. Jo. Takže vlastně to takhle vyplynulo logicky. Nejdřív jsem si říkal, no to bude dlouhý dojíždění. A pak jsem zjistil, že vlastně mi to ani nevadí. Ta D5 je většinou docela dobře průjezdná. V Plzni je betonová dráha. Já vím, že ne úplně všechny historické letadla mají rády to, že se přistává na takový povrch. Je to tak i u těch letadel, co tam lítáte? Že třeba radši se dáš na trávu, když to jde? Hele, jak s čím? Protože třeba je zajímavý, že u většiny starých letadel a letadel s ostrovým podvozkem to tak je, že mají radši trávu. Pěkně na tři body, do pažitu. Ono ta tráva toho víc jakoby zkousne, různý traverzy a takovýhle věci, když člověk má, tak jako to je takový trošku měkčí, lepší. Spousta lidí se dokonce i z pevněný dráhy bojí. Já jsem se ho zpočátku taky bál, že jsem začínal malý letadla lítat na trávě. No ale pak jsem zjistil, že na ty velký letadla to je paradoxně lepší. Na některý. Bylo to lepší na Jaka, je to lepší na Spitfire,
Na Hurricane se třeba říká, že je lepší tráva naopak. S tím jsem vlastně sedal zatím jenom na trávě a skutečně ten se zdá, že jako mu to vyhovuje víc. Ale pak jsou éra, který ten beton úplně v lásce opravdu nemají. Jo, třeba typickým příkladem je ten Stearman. Jo, dvoupošník, který má vysoko těžiště, poměrně těžký ocas, je citlivý k hodinám, ke ground loopu. Že jo, a samozřejmě riziko ground loopu na betonu je daleko větší než na trávě. Takže my doufáme, že jednoho dne se podaří ten vlastně nouzový pás vedle té zpevněné dráhy uschopnit, aby jsme ho i s radostí využívali. Přece jenom oni ty pneumatiky nejsou tak ošoupávaný jak na betonu a některý se teda na ty staré letadla hodně blbě schánějí. To jsem měl tady někde v poznámkách trošku dál. To mě určitě zajímá. Já jsem se na to ptal i dneska ve Kbelích. By the way, já jsem natáčel reportáž o IL-14, která je krásně zrekonstruovaná, abych dostínil situaci. A jak je to, dejme tomu, s nějakýma náhradníma dílama? Ty si říkáš, že třeba do motorů se něco vyrábí, ale když se vám něco na letadle porouchá, schání se to těžko? Nebo záleží. Si musíte něco vyrobit? Záleží, protože jsou typy letadel, které jsou tak unikátní, že v podstatě, pokud člověk nesežene díl z jiného letadla, nebo já nevím, někdo, že mu zůstal nějaký náhradní díl, tak je v koncích. Zatímco u jiných letadel, hlavně u těch, co se jakoby vyrábějí znova, když to tak řeknu, tak to takový problém není. Takže třeba Spitfirey, kde jak jsme se na začátku bavili o tom, že spousta teďka z těch znově rekonstruovaných jsou v podstatě až na pár dílů postavený znova, tak tam se jakýkoliv díl dá sehnat. Tam to není problém. Jo, ať už na motor nebo na drak. To samé se dá říct o většině těchto těch výkonnějších Warbirdů, Mustangy, Hurricaney. Skutečně jsou firmy, které se tím zabývají, mají dokumentaci výrobní, není to problém. Nebo to naopak je poměrně jednoduchý u letadel, který bylo obrovské množství. To jsou ty zmiňované T6ky, jo, Harvardy, případně Texany. To jsou mašiny, které se dochovaly ve stovkách, nebo v tisícech kusů. Samozřejmě stovky jsou letuschopné, ale tisícovky jsou dochované. To znamená, existuje firma, kde člověk prostě se podívá do jejich skladu, napíše, řekne, já potřebuju tenhle díl a oni mu ho pošlou. Ale pak samozřejmě, takže tam to není takový problém. Jo. Pak jsou samozřejmě letadla, kde to problém je, no a pak, když k tomu dojde, tak si ho musí nechat vyrobit. Což už se mi teda taky stalo, že jsem musel, v jednom případě to dopadlo velmi dobře, to byl čep zajištění podvozku, a to vlastně byla jenom oprava, to nebyla nová výroba, to dělala tady jedna specializovaná firma z našich hlů, hájů, tady od Veltrus, a dopadlo to velmi dobře, no a pak jsem si nechával vyrábět písty nový do motoru na Pilatusu, do toho Argusu 410 nešťastného u renomované firmy zahraniční, zalouží malou, no a to zrovna nedopadlo, takže jako to byl takový ten smutnější příběh pilota, veteránu a vlastníku. Možná se tady dostaneme k dalšímu krátkému tématu, a to je ekonomika kolem těchto letadel. Vydělají si na sebe, když je, řekněme, normální rok, kdy máš nějaký letecký dny, nebo se to vždycky dotuje? Vždycky se to dotuje. Vždycky se to dotuje a teď jde vlastně jenom o tu míru, protože záleží na tom, jestli co chce vlastník, protože jsou vlastníci, který se snaží, aby jim to co nejvíc někde vygenerovalo. Jsou vlastníci, kterým je to jedno a řeknu si, tak já to budu financovat, že jo. Jsou různý třeba spolky, jo, že letadlo vlastní nějaký spolek, takže ty si třeba střádají peníze. Těch modelů je spousta. Ale většině z těchto modelů vždycky pomůže nějaký příjem z leteckých dní, ale já to teďka nechci kvantifikovat, abych řekl, kolik je to procent, jo, ale třeba to je schopný zaplatit pojistku, jo, který jsou teda u těch letadel někdy strašný, jo, nebo to je schopný zaplatit část údržby, ale třeba, že by to zaplatilo generálku na motoru nebo na vrtuli, to ani náhodou. Jo, takže prostě člověk do té kapsy musí šahat. Jo? To zase tím se dostáváme k té jedné z předchozích otázek, co mi dalo dopravní lítání k tomuhle. Já asi bych neuměl si jinde vydělat peníze, než tím, že táhám za ty páčky a otáčím těma čudlíkama. A díky tomu můžu prostě to pumpovat do toho. Jo? Takže to je takový jako, já jsem takový jenom ohřívač těch peněz a ono tam vždycky nějak jako nateče a pak z toho člověk si udělá pár těch hodin, minut radosti a
takhle to mají všichni vlastníci těch letadel. Musí mít někde nějaký svůj zdroj, který to dávají, protože a samozřejmě čím víc je z různých akcí a z leteckých dní, tím je to snažší, tím je pak větší šance, že se třeba může s tím letadlem víc lítat nebo něco to, ale nevydělá si to. Někdo si koupí jachtu a je na ní 14 dní během roku, takže... Hele, je to tak, říkal právě zrovna Steve, když jsme se o tom bavili, že jo, majitel Spitfireu, který říkal, jak je obchodník a velice chytrý, tak on říkal, vlastnictví, soukromý vlastnictví letadla nikdy nedává ekonomický smysl. Nikdy. Vždycky se na tom jenom prodělá. Ale ten rozdíl mezi tím, co člověk do toho dá a co mu to jakoby třeba vygeneruje zpátky, musí být opodstatnitelný. Musí člověk mít možnost si ho nějakým způsobem odůvodnit. Že si třeba řekne, já si chci zalítat krásný historický letadlo, který mi nikdo nepůjčí. Tak si ho koupím. Nebo dalším typickým příkladem jsou akrobatický letadla. To je dneska obrovský problém. Možností, kde si půjčit akrobatický letadlo, je hrozně málo. A spousta lidí, kteří chce mít hlavně nějaký speciály, tak si prostě musí koupit svůj, že jo. No a tratí. Stejně tak, když někdo chce mít letadlo proto, aby se někam dostal, svoje vlastní, ať už je to, může to být Cirrus, ale může to být nějaký tryskáč, jo. Tak zase, musí tam být přidaná hodnota nějaká. Ale čistě ekonomicky, buďme realisti, to jako... si nikdy tyhle hra nemůžu na sebe vydělat, to nejde. Jasně, pojďme se vrátit ještě trošku ke Classic Trainers. A mě by zajímalo, jakou vy tam máte všeobecně vizi, a vizi třeba i do budoucna, jestli vůbec jako něco jako probíráte, nebo jestli, jak říkáš, necháváte to vždycky dojít někam na nějaký rozcestí. Vizi máme. My tady třeba na tom krásně se dá demonstrovat, když budu mluvit vlastně o obou spolcích, který takhle úzce spolupracují a my jsme, a velká část našich členů je členama FOBU, to znamená Muzeum Točná a Classic Trainers, tak se to spíš vyvíjí takovým stylem, že v Plzni jsme spíš taková údržbová základna, máme tam velice dobrý zázemí. Je to spíš prostě dělaný na to, že když je potřeba něco udělat velkýho, a my si na to pozveme příslušně kvalifikovaného mechanika, třeba několikrát i ze světa, tak prostě tam je všechno se to dá udělat. A takže naší jakoby tam vizí tam je spíš by taková jakoby servisní organizace, teda nemyslím jakoby servisní, že bychom přímo tam dělali jenom ten servis, ten hadr, volej, šroubovák, ale umožnit členům, to znamená lidem, kteří třeba i tam mají letadlo, nebo chtějí mít letadlo, nebo chtěli by ho mít a třeba si na to netroufají, tak jim předat know-how, pomoct jim s tím. Jo? To znamená, že takhle několik členů k nám přišlo, že prostě já bych chtěl mít letadlo, ale nevím, jak s tím, a třeba nejsem ani pilot. No tak prostě se zařídil pilotní výcvik, jo, potom se zařídila prostě akvizice toho letadla, jeho prostě převoz k nám, přeškolení toho člověka. Jo, takhle jsme už několik lidem pomohli. A takže tohle je taková, bych řekl, nosná linka, ale samozřejmě se nám v posledních letech víc a víc rozvíjí muzeum, jo, který zpočátku začal jenom takovou jako stálejší výstavou a máme i členy naše, kteří se tomu věnují a jsou v tom velice dobrý. A to muzeum roste. Dalo by se říct, že dneska, když máme dny otevřeného hangáru, tak jako se dá říct, že vlastně máme stejně tak, co nabídnout, jak přímo na té ploše, kde jsou ty aeroplány, tak v tom zázemí. A takže začíná se různě jednat s jinýma muzeama a organizacema, aby jsme byli schopni to otevřít víc veřejnosti. Bohužel problém je v tom, že jak jsme všichni někde zaměstnaní a nemáme svůj stálý personál, tak to nemůže být otevřený pořád a vždycky máme jenom nějaký takovýhle dny. Zatímco třeba na Točný, kde taky se dá říct, že to je takový muzeum zastřešuje vlastníky letadel, takže letadel je tam taky možná dneska už 7, a budou přibývat další a každý má svýho vlastníka či spolek vlastníků a tak ta Točná je spíš taková výloha, jo, protože to krásný hangár. Mně to přijde hangár, jako nějaká galerie, jako když se přesně tak, je to na ten nádherný hangár, krásný zázemí,
je tam vidět, takže i když je to zavřený a někdo přijde k oknu, může se podívat, že to v Plzni prostě nejde. To je vojenské letiště, bývalý, kam se dostat není úplně sranda. Točná dělá častěji z neotevřeného hangáru. Takže my kolikrát třeba i přiletíme s plzeňskými mašinama tam, nebo naopak, když máme den otevřeného hangáru v Plzni, tak zase se přiletí s točenskými mašinama některýma. Jo, takže aby se mělo vždycky co nabídnout. Takže tohle je taková naše vize. Popularizovat to, otevřít veřejnosti, plus být taková servisní organizace a pomáhat lidem, kteří si chtějí pořídit svoje letadlo a chtějí, aby jim s tím někdo pomohl. Tímto samozřejmě můžeme všechny pozvat na dny otevřených dveří, snad tam ještě budete mít nějaké místo. Ty předpokládám se tam vyskytuješ často, nebo pokaždý se snažíš, co to no, jde. No, když mám čas, tak jo. No. My se tam pak vždycky takhle střídáme, jo, třeba se tak rotuje kolem letadel a někdo něco vypráví, protože máme ukecanější členy a méně ukecanější členy. A pak tebe. Nejukecanějšího, že jo. A takže samozřejmě každý má svůj takový jakoby oblast zájmu, někdo umí vyprávět o tomhle letadle a umí k tomu rád krásný příběh, jak prostě se manželka rozvedla s manželem a zůstalo jim tohle letadlo. Takový krásný příběhy, který si, myslím, lidi většinou rádi poslechnou. Takže se to snažím udělat takhle, nebo třeba oživit, jo, co je velice populární. Tak v Plzni my vždycky jedno éro dáme na hevery a zasouváme podvozek. Jo, protože ono skutečně, jsme zvyklí ty letadla na zemi nějak vidět, ale ono, když jako je na heverech a najednou ten podvozek je zasunutý, ono to vypadá hezky, ono to vypadá úplně jinak, jo. Jo, tak prostě vždycky celou hodinou, kdo se dostaví, uvidí, jo, a lidi se tam sejdou. Je to takový hezký, takový, bych řekl, interaktivní, no. Takže pokud by nikdo měl zájem potkat se osobně s Radimem Vojtou a pohovořit na to téma, na které mluvíme dnes, tak určitě vyražte. A pokud byste měli štěstí zrovna na Radima, tak tam budou kolegové. Ale když tam, přesně tak, když tam nebudu já, tak takových je spousta, který vám všechno řeknou a určitě se vám budou věnovat. My se za chvilku dostaneme na otázky od diváků právě, ale mě by ještě zajímalo, jestli ty nemáš nějaký problém, když se přepínáš mezi tím, že sedíš v Harvardu, ve Spitfireu a mezi tím, když seš potom v práci a lítáš na letadle, který prostě je postavený úplně na jiný lítání. Ale ne, jako takhle. Mezi těma velkýma a malejma je velký rozdíl. Jo. To znamená, že když člověk, to je v podstatě jako kdyby člověk měl říct, že mu dělá problém sednout do Boeinga, když předtím jel autem. Jo. Prostě to problém nedělá. V rámci těch letadel, co mají k sobě blíž, tak paradoxně jsem zjistil, že čím jsou ty letadla od sebe jakoby vzdálenější, tím je to jednodušší. Ta hlava prostě přepne a ví, že ano, tak teďka sedím prostě 526, no takže prostě ty věci dělám takhle, jo, nebo teďka sedím ve Steermanu, takže je to jiný úplně. Stejně tak v práci, já jsem měl to štěstí, že jsem zažil jednak dvoutypovost, to znamená lítání současný na dvou typech úplně odlišných, ale taky jsem zažil lítání na třeba verzích jednoho typu, nebo jsem zažil, že jsem třeba po půl roce takhle střídal typy, takže tam už to trošku může začít dělat problém, ale zase jsem zjistil, že čím jsou ty letadla odlišnější, tím je to snažší. Úplně vlastně nejhorší bylo, když jsme lítali jeden čas současně starý 737, 500 a 800. Jo. Protože on ten kokpit je rámcově stejný, že jo? Ten overhead panel si prostě nechali tenkrát nakukat od Southwestu nebo od Kou, že bude nejlepší, když tam dají ten starý, co ještě byl v těch parních mašinách někde na začátku, že jo? Místo toho, aby tam dali 777 krásný, no tak co se dá dělat. Jo, takže jakoby člověk na jednu stranu to, ale některý drobný ovladače byly jinak. Jo. Takže prostě klasický příklad můj třeba byl, že člověk takhle sedí, že jo, čumí tam do těch televizí jak husa do flašky, jo, chce si přepnout rozsah, aby viděl na radar a ty prostě takhle šáhne na ten glare sheet a říká, jo, to je vlastně klasik, takže to bude mít tady. Jo. Takže prostě, že občas ta ruka jakoby odejde někam jinam, to jsem zjistil, že je pak daleko horší, když ty erasy jsou podobný. Ale když jsou úplně odlišný. Tak ne, ale samozřejmě každý to vnímá jinak. Jsou lidi, kterým to dělá větší problémy, pak jsou takový, kterým je to úplně jedno. Takže já jsem tak někde mezi, no, že občas mě to dostihne někde, že si řeknu třeba nějaký callouty, jo, protože
samozřejmě v těch velkých letadlech všechno musí být raz na raz, prostě jako když tamhle Hauptmann Rumpelstross prostě podle příručky zlétl ze strojem a přistál, i když to nikdy nedělal, tak třeba některé věci jako memory items jsou jasně definovaný, jsou jasně daný názvy těch jednotlivých ovladačů a jejich poloh, a když pak člověk střídá dva typy, tak se mu někdy stane, že místo toho, aby řekl třeba trust level close, tak řekne power level idle, jo. A teď kolegu to může rozhodit, jo, protože jo, to bylo na látrce takhle, ale nebo já nevím na čem. A jo, tam sedí kolega, říká, jo, jasně, dneska jo, sladíme, takže, jasně, dneska jo. A nebo kouká takhle, jako, a co ještě jedno to řekně, jo. Takže třeba v těchto situacích jsem zjistil, že mě to někdy jako dohánělo, že jsem jako se necítil úplně komfortně. Takže pak, když jsem se stabilizoval na jednom typu, že jo, na dlouhých několik let a lítal jsem jenom tu 737, tak to vlastně svým způsobem bylo dobrý, no, že jako člověk si to víc zaběhal. Když to řeknu ještě opačně, cítíš tam třeba nějakou výhodu, to, že lítáš třeba víc ručně, když to řeknu, manuálně? Hele, ani ne, protože já vím, že se mnou teďka možná nebude leckdo souhlasit i z lidí, co lítají, ale já si nemyslím, že by z člověka za každou cenu udělal lepším pilotem to, že někde něco lítal jinýho. Čím víc toho zažije v tomhle testí, tak tím je víc takový ten opravdu zažraný letec do toho, takže má třeba větší přehled o věcech, to je pravda. Ale z hlediska samotných návyků platí, že člověk je tak dobrým pilotem daného typu letadla, jak zrovna s ním umí lítat. Takže třeba já jsem, musím říct, jedný z nejlepších pilotů, když jsme takhle lítali, nebo lítáme, že jo, na Boeingách, tak prostě jedný třeba z nejlepších pilotů, který jsem viděl, jak lítali prostě s tím Airem a i v ruce a krásně, ILS na road data, prostě úplně to, tak byli třeba lidi, kteří ale nic jiného krom toho Boeinga nelítali, jo, nebyli to. A zase jiný mě třeba zklamali, že jsem si říkal, to bude flieger, že jo, protože mu lítá někde něco a bylo to rozpačitý, ale pak zase někdy takovej, co něco lítá, tak přede dobrý výkon. Prostě úplně jsem tam nenašel jakoby souvislost. Jo? Spíš jde o to, že člověk musí na sobě pracovat na tom, co zrovna dělá. Jo? A dokonce někdy bych řekl, že může být kontraproduktivní toho dělat hodně, jo? Protože já si myslím, že než něco dělat tak jenom na půl, tak je lepší to nedělat vůbec. Jo? Takže samozřejmě, když někdo jako lítá to ale trošku a tam to ale trošku a tohle trošku, tak to spíš jako na škodu, no, možná. A já si myslím, že tímto můžeme uzavřít jednu pasáž a vrhnout se na další, a to jsou otázky od diváků. Nevím proč, ale když jsem tam dal tvoji fotku na Instagram, tak přišlo těch dotazů asi pětkrát víc než normálně. Čím to bude? Já jsem si zrovna říkal, odkud jako ty otázky jsou, když vlastně je to do záznamu všechno. A teď, jak to, no, už jdeš to chytrá. A to pozor, to přišli za posledních jenom 12 hodin, jo? Protože to všechno narychlo. Ale vrhneme se na to. Tady Filip Borůvka se ptá, jak jsi se dostal k létání na Spitfireu, to jsme dneska odpověděli, tak já jenom přečtu otázku, že dorazila. A chtěl jsi se stát někdy dopravním pilotem? No tak to... Ale jo, chtěl. Ale jo, jo. Mám tady dobrou. Bernard Handy. Dobrý den, jak funguje navigace v takovém letadle, jako je Spitfire? Pokud používáte a jestli používáte současné technologie, anebo jestli létáte čistě VFR? Lítáme VFR samozřejmě, to letadlo nemůže lítat čistě podle přístrojů, ale takže jakoby primární navigace je pořád klasická srovnávací videa. Jo. Na druhou stranu, já vím, že budu vypadat jako masňák, ale já na těch delších přeletech si samozřejmě beru s sebou moderní pomůcky. Mám na koleni iPad a v něm mám navigační program velice dobrý, který mi aktuálně ukazuje vždycky nejenom počasí, ale třeba i různý omezení na trati, notami a tak. Ono přece jenom to letadlo, ono není tak rychlý na ten cesták, to lítá nějakých 330, ale kilometrů v hodině, že? Takže to žádný, jako, že by takhle blesk, ale přece jenom je dobrý si něčím trošičku pomoct. Jo. Takže když třeba letím opravdu někam mezinárodně s tím, když se převáží aeroservice nebo tak, tak vždycky mám s sebou, no, kromě papírové mapy, kterou člověk musí mít, kdyby mu všechno cíplo, tak mám na koleni iPad. Ale na palubní desce
tam nic. Jsou samozřejmě některé Warbirdy, které jsou takhle upravené, ale právě zrovna Spitfire a i Hurricane jsou v tomhle velice originální a nic takového tam nemají. Takže ničím není rušená palubní deska, čím by to nemělo, co by to nemělo být. Ale ono je to podobné, i když si jde člověk zalítat v aeroklubu, protože ty Cessny taky nejsou vybavený nějakou extra navigací, takže většinou piloti si stejně nesou vlastní navigaci. Přesně, tak dá se říct, že to je v podstatě shodný tomu, jak je zvyk dnešní době. Jasně, máme tady další. Pilot Jakub, co je nejlepší a co je nejhorší na tvojí práci? Když se podíváme na práci... Když to řeknu, spíš třeba Classic Trainers, že nemusíme probírat úplně létání klasický jako práce, ale co je nejlepší a co je nejhorší na tom, co třeba děláte, ať už natočný nebo v kozi. Já bych to přece asi možná jakoby pinknul zpátky k té dopravě, protože ono totiž tohle je hobby. A když je něco hobby, tak má člověk možnost si to regulovat a když třeba někdy jako cítí jaký vyhoření, tak může ubrat plyn. Jo. Takže v podstatě tam musím říct, že mě baví skoro všechno a jako nemůžu říct, že tam bylo něco nejhoršího. Ale v té práci to člověk může říct, protože přece jenom od roku 2000 se tím živím. Nejkrásnější je to, on to je takový vtip, ale on je docela pravdivý, že jo, že vlastně je to nejlepší práce, protože člověk je placený za to, že se kouká z okna a má krásný výhled. Jo. A samozřejmě je krásný to, že někdo má rád cestování, který já celkem taky, ale mě prostě baví na pilotáž toho letadla. Já jsem vždycky hrozně rád i s těma dopravákama lítal v ruce, protože mě to prostě bavilo a udělat si někde krásný vizuál. Jo. To je ježišmarja. To je opravdu úplně za odměnu. Zároveň člověka to uspokuje, že si řekne, ale tak jo, prostě taková pěkná mašina, člověk s ní letí, to je dobrý. No, pak samozřejmě je to nejhorší. No, to jsem si dlouho vůbec nebyl schopný připustit, co na tom nejhorší, protože na to člověk musí přijít časem. Když je člověk mladý a oni mu něco naloží na záda, tak on prostě táhne, protože si připadá, jako, že to jako nemůže dát najevo, že je to na něj moc. Jo. Takže prostě jsme všichni, když nám naložili na hřbet, tak jsme táhli. A najednou prostě člověk zjistil, v mém případě, to jsem byl furt relativně mladý chlap, to mi bylo nějakých 35, jsem najednou zjistil, že jsem úplně vyčerpaný. A nebylo to jakoby z toho samotného lítání, ale bylo to z životního stylu. Stávání jednou ráno, jednou člověk spí přes den, pak stává pozdě večer, pak má let v noci, na něj se nevyspí. A je obrovský rozdíl, když člověk lítá málo a ví, že má letět v noci a v klidu se vyspí. A je obrovský rozdíl v tom, když prostě předtím od někud přiletěl. Ono to vyjde do normy, ale člověka to ničí. Samozřejmě začíná se to potom projevovat na jeho jakoby pohodě. Jo? Začíná se z něho stávat prostě morous, doma, v práci. Začíná, já když jsem měl tu svoji krizi před těma skoro 10 rokama, tak jsem měl situaci, já jsem byl na letiště a teď jsem tam viděl startovat letadlo a mě bylo úplně zlé, když jsem viděl, říkám, budu muset to. A tohle je něco, co bych si strašně přál, aby to letectví už nikdy nemělo, bohužel, pokud se, dokud bude všecko řízený penězma, nákladama, minimalizací nákladů, protože letenka musí být levná, tamhle zase některé náklady ořezat nejdou, tak to musíme všecko naskládat a musíme mít minimální množství personálu, aby to nestálo peníze, protože každý pilot navíc žere peníze a ta firma by šla do červených čísel. Jo, a to je celosvětový trend, tady se nebavíme o českém letectví nebo tak. Tak dokud to bude takhle a že to bohužel... Pokud by se to mělo vrátit k době před koronavirový ve stejných podmínkách, tak to bude. Tak tohle bude provázet to letectví vždycky a to je to nejhorší na tom asi. A co ti od té krize pomohlo? Ubral jsem plyn. Já jsem tenkrát, protože už jsem si říkal, no vydržel bych to ještě chvíli, ale tam jde o ty následky, protože já jsem třeba do té doby myslel, že únava má jednu formu. Jo? Prostě člověk někde paří do rána a pak zíle. Že? A pak najednou člověk zjistil, že ne, že skutečně existuje únava aktuální nějaká a kumulovaná. A že ta aktuální, v té se člověk vyspí. Ale ta naakumulovaná způsobuje, že člověk ani není schopný spát. Jo? Není schopný si odpočinout. Není schopný relaxovat. Já když byl třeba úplně v té největší krizi, já měl třeba 4 dny volna, protože norma to tak diktovala, že teda teď... A já jsem nebyl schopný dělat nic, než takhle sedět a blbě čumět, jo. Bylo to hrozný. A pak vlastně jsem pochopil, že ne, že takhle nejde. A já jsem přešel
z režimu, kdy jsem byl jakoby na hlavní pracovní poměr, jsem přešel na takzvanou dohodu, asi na rok, kdy člověk řekl, ano, tyhle dny já budu chodit do práce a tyhle ne. Jo, v létě to bylo super, v zimě horší, protože samozřejmě dohodáři toho moc nenalítali, tak jsem chodil dělat instruktora tady na výcvikáč na simulátory. A tohle mi strašným způsobem pomohlo, že jsem se dal trošku dokupy a když jsem se vrátil zase do pracovního procesu, tak jsem řekl, ale já už půjdu na 80%, i za cenu toho, že budu mít méně peněz. A už se to dalo udržet. A tak několik let, než jsem odešel od těch linek, tak to takhle jakoby fungovalo. A tam už jsem zjistil, že to je v balancu, takže já bych jako doporučil všem, který se to týká, či v budoucnu budou týkat, aby si na tohle dali pozor. Jo. Je to strašně snadné se takhle nechat zničit. Ty jsi v té první části odpovědi, co je hezkýho, zmínil i vizuál, že jsi občas zalítal nebo že jsi byl rád. Pamatuješ na nějaký hezký něco, co bylo pěkného? Těch bylo. Něco, co jsi měl rád? No, já v době, kdy jsem lítal u Travelu, což je čártrovka, která lítala hodně do Středomoří, lítá do Středomoří. Já ještě promiň, můžeš říct divákům a posluchačům, co vůbec jako znamená vizuál? Jo. No, ono je několik, samozřejmě, že jo, základní účel, když letadlo přiletí k nějakému letišti a má tam přistát, tak je, že má opustit hladinu a snést se jako pták a přistát na to letiště. Samozřejmě způsobu, jak se to dá provést je víc. Základní při přístrojovém lítání a vlastně až na drobné výjimky je všecko dneska přístrojový, tak je, že prostě udělá i přístrojový sestup pomocí nějakého zařízení, buď na zemi, nebo dneska se už používají různý takový ty chytřejší systémy, jako třeba GPSka a z toho odvozený druhy přiblížení, který nepotřebují třeba až tolik zařízení na zemi. Tak v podstatě se dá říct, že to jsou předefinované tratě, po kterých to letadlo letí, že jo, připnutý robot, jo, který se tam snaží a to letadlo prostě přiletí někam do nějaký minimální výšky, jo, tam se pilot podívá ven, jo, vidí dráhu, řekne, je to ona, vypne autopilot a přistane. Tohle je takový systém, který se tak rámcově po těch dopravních pilotech dneska chce a ty přiblížení můžou být prostě opravdu různý. Většinou je to ILS, ale může to být RNP přiblížení a tak. A ovšem lze taky udělat takzvané vizuální přiblížení, což je sice pořád součást přístrojový letu, ale znamená to, že tu orientaci v té závěrečné fázi člověk provede vizuálně. To znamená, může i do jisté míry za dodržení různých protihlukových pravidel daného letiště ten let i významně zkrátit. Jo? Typickým příkladem jsou právě řecký ostrovy, kde má jenom přiblížení třeba na VOR nebo nějaký takový, že člověk musí někam doletět daleko, otočit se, jak s Dakotou a vrátit se. A nebo prostě přiletí a udělá vizuál. Takže i ty firmy, které se to týká, tak jako to jako lidem doporučují, to zkoušej. No a hezký na tom je to, že vlastně si tam člověk opravdu může zalítat a ten profil tohle to upravit tomu, jak prostě mu to přijde jako rozumný, udělá okruh prostě tak, aby mu to hezky vyšlo. A je to daleko víc, aspoň třeba pro mě to bylo vždycky daleko víc uspokojující. Jo. Protože člověk věděl, že jsou letiště, kde se to nedá lítat vůbec, nebo omezeně, někde, jako, kde to není dobrý lítat, protože samozřejmě taky ne všude to jde, a jinde to jde, tak vždycky, když mě dával kapitán vybrat, nebo já naopak jako by co-pilotům, že jo, tak jako kam chceš letět, tak jsem si vždycky v duchu říkal, doufám, že si nevybereš tam, protože já si na to myslím. A on pak, když řekl, že si to odletí tam, já jsem říkal, no dobře, ale jestli neuděláš vizuál, tak mě naštvaš. A říkám tak, že ve srandě. Takže skutečně byly destinace, které na vizuály úplně nádherný. Já jsem třeba hrozně rád dělal na Rodosu, že jo? Nebo na Rodu, vlastně bych měl říct, že jo? Na Rodu. Nebo na Kosu se to krásně lítalo. Jo? Já jsem měl tu možnost zažít v kokpitu přiblížení, myslím, že to bylo na Korfu. Ježiš, a to taky, no. Korfu je krásný. To bylo taky moc krásný. No. Stejně tak dalmácký pobřeží, že jo. Tam, když je hezky v takovém Dubrovníku, tak je to krásný. Tam, když třeba jako je nehezky, tak to teda opravdu není hezký. Nebo Split, jo. Takže to byly takové destinace, na které se člověk těšil, ale i v jiných místech světa člověk pak poznal prostě místa, kde ho to překvapilo svojí jako pitoreskností a krásou a na takovém místě si udělal hezký vizuál, to je, já jsem to považoval vždycky za takovou tu sladkou tečku za tím letem. Já jsem tady měl Ivana Bednaříka a ten zažil přiblížení na Hongkong, na Kajtak.
Je to něco, co by si třeba někdy rád vyzkoušel, kdyby byla ta možnost? Ale jo, tak ono samozřejmě kajtak už se nepovede, ten už 25 let nejde. Ale já třeba jsem lítal Madeiru, a na kterou byl potřeba speciální výcvik, kde taky jako se takhle točí na poslední chvíli a ještě tam prostě turbulence a větry a takový. A ono to je hezký v tom, že je to samozřejmě uspokojící, si člověk řekne, no, tak asi nejsem úplnej blbec, když lítá Madeiru, nebo když mě na ní nechají lítat. Ale taky samozřejmě se tam už potom zvyšuje trošku zase stresový faktor, jo? Že člověk si řekne, jo, jasně, on tam bude foukat blbý vítr, my tam nesedneme, že ano. Takže, jako říkám, tyhle ty speciální letiště, kde jsou takovýhle přiblížení, jsou na jednu stranu hezký, ale na druhou stranu prostě mají svoje specifika. No. Tam už ten autopilot to za tebe tolik neodmakne. To už ani nejde, to už třeba na té Madeře, už v té závěreční fázi by to stejně ani nešlo. Jasně, jdeme dál, ať ti nevěří nějaký. já jsem ti to říkal, jestli tady zakecáme. Biker Tony se ptá, musel jste někdy nouzově přistát? Ale ne s velkým letadlem. To musím zaklepat na dřevo, že skutečně dneska už je ta letecká doprava a ty velký letadla natolik spolehlivý, že jo, závady různý systémový, to člověk zažil, ale že by muselo být nouzový přistání, ani neznám moc lidí, který by muselo. Pár kamarádů mělo smůlu, nebo vlastně spíš skoro štěstí, že vůbec je potkalo třeba vysazení motoru. Ale zažil jsem to na malejch. Jo. Zažil jsem, když jsem byl mladý chlapec, tak jsem letěl kamarádem zrovna s tím, co jsme začínali spolu v elementárce na 142. Tady to bylo takhle u Berounky, že jo, taková plocha ultralehká, říká si Buenos Aires. No tak letím, jenom vysadil motor a už jsme byli na zemi. A pak mi jednou na 200, nebo ne, že by vysadil, teda jako na Moravě nad malým dvoumotorovým letadlem, tak začal padat tlak oleje a když jsem viděl, že to není jako budík, ale opravdu padá, tak jsem ten motor teda jako típnul. Radši preventivně, no. Ale to bylo asi tak všechno. A všechno dobře dopadlo vždycky. Jo. Tak já jsem měl hrozný štěstí, protože když mi vysadila ta 142, tak jsem zrovna byl přesně, jako jsem tam měl úplně přesně na doklu 100 letišťátko. Já takhle jsem byl v poloze po větru a já jsem si vždycky říkal, proč nás to furt školej, furt ta pravděpodobnost, že mi v poloze po větru vysadí aero a takhle sednu, je limitně blízká nule. A ono se mi to stalo. Tady to vysadilo, tak jsem takhle sednul. A byl jsem na zemi. No. Takže to dopadlo dobře, ale bylo to štěstí. No. Tak snad se ti budou nouzáky vyhýbat. No, já doufám. A už nějaký nebudou. A Mr. Modelers SK. Nejoblíbenější letadlo z Warbirdu? No, to je těžká otázka. Protože to jsou asi... To je taková Sofina volba. Klidně dej víc. Já to musím trošku rozvíst. Protože kdyby byla otázka nejoblíbenější letadlo celkově ze všech, co jsem v životě lítal, tak je to Zlín 526. To ale není Warbird. Namontuj tomu kanón. Ale pokud se máme bavit o Warbirdech, tak já jsem miloval Yaka 3. To prostě byl, to byl stíhač, který opravdu já naprosto věřím tomu, že měli ke konci války piloti Luftwaffe zakázáno nějakým rozkazem se s nima dávat do soubojů, protože opravdu to byl král nebe. Jo, samozřejmě, bylo to letadlo pro vybojování nadvlády vzdušní nad frontou, to znamená, že nebyl to bitevník, nebylo to aero velký vejšek, ale na to, aby se s tím lítala akrobačka u země nebo nějaký takový, to bylo aero. Ale samozřejmě z hlediska jemnosti, z hlediska takový jako elegance a všeho. A zase je to ten Spitfire, protože s ním se krásně lítá akrobačka. To Aero s člověkem mluví. Ono prostě mu dá najevo. Já vždycky říkám, to je jak nějaký retriever nebo takovýhle hodnej pes, že člověk ho může vletovat za uši a za vocas a on jenom tak občas dá najevo, tak jako zavrčím, hele, to se mi úplně nelíbí, ale jako trvá to, než rafne. Takže to je Spitfire. Na Hurricane jsem zvědavý, na to mám skoro prd nalítáno, jenom tak jako přeškolení, takže na to jsem zvědavý, až budu mít větší jakoby možnost, protože zatím na mě zapůsobil zase hezky úplně jinýma věcma. Tam, jak jsem říkal, ten už působí jak zbraň. Je to paradoxní, byť je o generaci starší než Spitfire, že jo? A tomu si člověk připadá, že to je opravdu kladivo, jo? Že zároveň má určitý vlastnosti specifický, který odpovídají předchozím generacím letadlům. Jo?
Takže já na tuto otázku nedovedu úplně odpovědět. Tak já tě vyzkouším, třeba až si zalítáš trošku toho hurikána, jestli se to nerozlouskne. Přesně. Mám tady další, Batelka se ptá, jakou verzi Spitfireu máš nejraději? No, to je velice těžká otázka, protože já jsem jako kluk mladší, jsem prostě se nemohl rozhodnout, jestli se mi víc líbí pětka nebo devítka. Pětka nebo devítka, když jsem ho začal, tak to byla šestnáctka. A samozřejmě šestnáctka je blízko té devítce, akorát má motor vyrobený v Americe, jinak je to v podstatě totožní letadlo. A takže logicky bych měl říct, že ta šestnáctka, případně devítka, že mi je nejbližší, ale lidi, kteří měli možnost lítat jakoby v opravdu větší škálu těch aeroplánů, tak říkají, že nejlíp ze všeho z těch verzí s Merlinem, že jo, těch prvních lítá 5C-čko. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Ale kdo ví, tak ten bude vědět. Ale věřím, ano, ale věřím, že 5C-čko prej lítá nejlíp. Tak doufám, že jsme uspokojili vaši zvědavost. Ne, to, ale nemůžeš to po mně chtít zase. Jasně, ale... Pak mi někdy ukážeš. Ale tazatel věděl, tak, to je odborník. Tak, my jsme odpověděli. No. A mám tady další... Kuba, je to teda, když chceme přijít jako potržítko.k, potržítko u, potržítko b, potržítko a. Když se to dá normálně, tak to asi Kuba, Kuba bude. Prostě je to Kuba. Máš někdy obavy, když létáš ve starém letadlu? Jsou to obavy, nebo je to respekt? Spíš ten respekt, protože samozřejmě, no, tak ty letadla jsou cenný, historicky mají vysokou hodnotu, jakoby finanční, že to taky člověk musí brát potaz. Jinak já nechci rozbít ani toho trenéra, že jo? Já nechci rozbít žádný letadlo, takže jakoby z hlediska toho, jak to vnímám, tak já v tom Robénu, což jak jsme říkali na začátku, bylo poslední letadlo, ze kterým jsem letěl, než jsem přišel sem, tak to vnímám úplně stejně, jako když letím s tím Spitfirem nebo s Hurricane. Prostě nechci to rozbít, no tak se člověk podle toho k tomu snaží chovat a ty obavy, ale tam nejsou nějaký, jako, já vím, že ty letadla jsou dobře udržovaný, jo, a jim věřím prostě. Jasně, máme tady další, Flying Wonderstone. Jaký stroj je pro tebe nejlepší a který nejhorší? Tím, že my jsme hodně říkali o tom, na čem lítáš, co máš rád, tak spíš se podívej na to z druhé stránky, na čem si třeba nerad lítal, bylo nic takového? Takových letadel nebylo, protože já jsem strašně vybíravý v tomhle tom. A já jsem prostě některý letadla zcela záměrně nelítal, protože jsem si řekl, mne se nelíbí, jo. A já jsem to tu počítal tuhle, jo, jako těch typů jsem lítal i teda s větroněma 50 asi 4, jo, takže jako celkem ta škála je široká a že bych mohl ukázat z nich na některý a říct, tohle jsem neměl rád, ne, protože i ta, samozřejmě nabízel by si říct třeba Cessna 172, jo, ale i ta má svoji obrovskou hodnotu z hlediska výcvikového, z hlediska možností, které nabízí lidem svíst někam, odletět někam. Jo. A dokonce, když jsem nedávno s ní znova začal lítat, protože jsem si chtěl půjčit v Americe, tak jsem zjistil, že no, zas taková sláva to nebyla, protože s tím přiďákem na malém letadle já už to moc neumím. Tak já nemůžu říct, že bych nějaký letadlo vyloženě neměl rád. Jo. To je hezký o tebe. Je tady další, Ondra Her. Jak těžké je létat ve formaci? Já jsem viděl, že jste občas ve formaci letěli, tak no, jak těžké to je? No, je to, vyžaduje to daleko větší koncentraci, ale zase platí. Když to člověk lítá často, tak se ta jakoby úroveň toho stresu snižuje a vlastně pak je úplně docela v pohodě. Ono totiž taky ještě potřeba si říct, že není skupina jako skupina. Když letí dvojice, kort rozevřená, tak to v podstatě zas nějak úplně dramatický není. Když už letí trojice, čtveřice, je to víc. A když třeba občas lítáme větší skupiny, když jsou třeba různý takový ty přehlídkový formace a tak, ať už je to na trenérech, nebo jsme to občas i s nějakým větším letadlem letěli, tak tam už je hlavně pro ty vedoucí rojů a celý ty skupiny, to je docela jako náročný a musí přemýšlet, musí to umět a všichni ty lidi v té skupině musí prostě vědět, co se po nich chce. Jo. A se bohužel někdy stává, že si některý lidi myslí, že když lítali dvojici, že to celý zvládnou, hupsnou do takovýhle velký skupiny a pak je to vidět a jsou s tím problémy. Takže náročnější to je, hlavně na pozornost. Jo.
Dokonce ono je to někdy taková sranda, když třeba lítáme, já jsem to lítal takhle na leteckých dnech, buď jak Spitfire, když jsem seděl v tom jaku, anebo lítáme dva Harvardy a většinou lítám na čísle, tak já vždycky říkám, já vůbec nevím vlastně, kde jsme byli, co jsme dělali. Já si pamatuju takhle ten vejfuk, takhle jsem o něj čuměl a to bylo tak všecko. No. Takže... To je pravda, to mi říkali kluci z Flying Bulls, když jsem s nima lítal, natáčel pořád v kokpitu, že prostě oni letějí a koukají na standu, což je vedoucí skupin, oni koukají na standu a letějí podle standy, on ví, že má točit, že prostě točí a po přistání přijde a to je tak co, letěli jsme to dobře. To je ještě úplně jiná liga, když je skupina, tak je to ještě sranda, když člověk lítá akrobačku, je to sranda, ale zkombinovat to a lítat jako akrobačku ve skupině, tak to už teda není sranda, to klobouk dolů. A ono tam hrozně záleží na tom vedoucím, protože byl případ, když tenkrát v 60. letech u západoněmecký U2 byla série nehod Starfighterů, tak jedna z prvních byl, že prostě někde cvičili nebo lidi předváděli čtveřici Starfighterů ve skupině a vedoucí to nějak zmastil a prostě oni vrazili do země v celé té skupině, takhle vypadli jenom z mraku a viděli je prostě prtno a ty na čísle v podstatě doteďka nevědí, že jsou mrtví, protože takhle koukali na toho vedoucího a najednou nebyli. Jo. Takže ono to skutečně, je to trošku jiný svět, ale je to hezký. No. Jiná disciplína zase. No. A máme tady další rozšíření na otázky nejoblíbenější, nejneoblíbenější, ale teď se ptá Ondra Fencel, který Warbird by si ještě rád osedlal? Moskito, dvoumotorák. Až takhle. No a děda na něm lítal jako navigátor na borech, takže Moskito. Jako já musím říct, že samozřejmě takových aeroplánů, já bych chtěl všechny, že vyzkoušet, ale člověk by měl taky být trošku při zemi a říct si, hele, ono už takhle, jako máš takový štěstí a zavítal si z takový letadla, že by si měl jako být šťastný a já jsem šťastný. Jo. Takže jako bych to považoval za rouhání teďka to vyjmenovat, ale to Moskito, ježiš, to bych někdy chtěl. No. Tak třeba jednou. Po Hurricaneu třeba Moskito by se mohl dotáhnout. Ale to už je opravdu nereální. No. A máš nějakou raritu, kterou jsi letěl? Ptal se Spotter Morris. Největší rarita, co jsem letěl, je, jak ono se to jmenovalo, Stark Turbulent. To je tak malinkatý letadlo, že by člověk řekl, že to je ultralight, ale nebyl to ultralight. Původně britská konstrukce, pak to vyráběli v Německu s takovou, já zkusím najít někde fotku, jo. A já ještě jsem tenkrát jako měl nějaký to kilo navíc a musím říct, že když jsem si do toho letadla vlezl, jo, tak já jsem tam takhle seděl, takhle jsem tam měl ten kniplíček, takhle jsem měl plyn. Jo, a teď jsem zavřel tu kabinu a žena mi říká, že jsem tam vypadal jako vždycky ty kočky, když vlezou do těch sklenic od okurek, že jo, a je to plný chlupů a tam jenom ty oči, jo. Tak takhle jsem v tom kokpitu vypadal. A letěl jsem s tím a bylo to ale jako krásný, já jsem se celou dobu řezal a říkám, no to je sranda, protože takovýhle letadlo jsem si nikdy nemyslel, že poletím. Jo. To byla fakt sranda, no ale mám na to jenom takový jeden skouk. VFJ Vika, je to otázka ze Slovenska, ze kterého nás také zdraví. Ptá se, jaký je to pocit pilotovat historické letadlo. Já to upravím. Jaký jsi měl pocit, když jsi v tom seděl poprvé v nějakém historickém letadle? Za historické letadlo se dá považovat i trenér. Takže to jsou pocity, bych řekl, takový už vzdálený, protože to je více jak čtvrt století. Ale pokud bych se měl bavit o těchto těch jako silnějších veteránech, tak já si strašně vzpomínám na jeden pocit, který jsem měl, když jsem pojížděl s Jakem 3 na svůj první start a samozřejmě, že to letadlo nemá dvoumístnou verzi, tak to bylo rovnou samostatný let. Já jsem pojížděl na tu dráhu a teď mi najednou hlavou projelo nejenom takový ty pocity, konečně to tady a ty tam ten Elizon přede mnou prskal, prděl z toho vejfuku a najednou mi se řekl, i kdyby teď najednou mi řekli, vrať se, tak já vypnu to rádio, už prostě mám, už to mám povolený, můžu letět. A i kdybych se snad měl zabít, tak můžu říct, že jsem s tím letěl. To byl takový první moment, že prostě takovýho jako úplně zahlcení tím pocitem, že to přišlo, že to tady je. A když potom na Spitfireu to bylo už takový trošku tlumenější, protože to už byl druhý Warbird a tam mi to došlo až po. Tam až opravdu po letu a pak večer, no jsem si říkal, ty blák. Máme to tady. Pěkný. Tak dáme ještě jednu poslední. Ona je tady spousta otázek, na které my jsme už debatovali, takže to nemá cenu opakovat. Každopádně fakt díky moc za to, že jste ty otázky poslali. A poslední tady je možnost svezení na nějakém letadle Classic Trainers?
No, to je velice ošemetná otázka, protože za prvý určitý letadla, na určitých letadlech se vozit nedá z toho důvodu, že jsou jednomístní. Jiný nemůžou zase vozit, protože jsou v různých omezených kategoriích, experimentál nebo tak. Pak máme letadla, na kterých se dá svíst někdo, protože jsou vícemístní a v normální kategorii. Takže občas třeba někoho z našich členů nebo tak samozřejmě se ho bereme nebo kamarádů nebo tak, jo. Ale jako, že bychom dělali přímo vyhlídkový lety, jo, tady dáme kasičku, tady takhle řetěz nějaký a takhle se řetě do fronty, to neděláme a dělat ani nemůžeme, jo. Takže bohužel tahle možnost je velmi omezená. Ovšem, pokud by měl zájem nějaký pilot naučit se a zjistit co a jak, kdyby si chtěl koupit vlastní... Určitě, to se dohodnout dá. Říkám, dělali jsme to už v několika případech, že jsme takhle vlastníka potenciálního připravili, naučili lítat s ostrohýma letadlama, pak přeškoli na ten jeho typ. Jo, takže i občas takhle nějakýho pilota svezem, nebo opravdu některý nadšenci, nebo když přijde správná jakoby okolnost, tak jako občas se dá i někdo svíst, ale bohužel to nemůžeme dělat a neděláme. Ono to ani časově nejde. Jasně. Takže to byly divácký dotazy. Já tady mám tady poslední dvě věci. To létání tě svedlo dohromady s tvojí aktuální manželkou. Je to tak? No. A jak se to stalo? Kde jste se potkali? Na letišti. Dobrá otázka. Kde se může pil? No. A já jsem viděl, že ona taky občas někde se vyskytovala v kokpitu. Jasně. Takže létáte spolu? Samozřejmě, to určitě. Ona, samozřejmě v době, kdy jsme se seznámili, tak ona už dávno lítala, že jo? Lítala s Andulou, takže to už jako... bylo jednoduchý, protože já jsem měl úplně jako hrůzu z toho, jsem si říkal, že a tenkrát prostě čerstvě rozvedený a říkal jsem si, jo, no to zase někde budu muset najít jinou ženskou a naučit jí lítat a chodit na letiště, že to bude prostě problém. A teď se to vlastně zjednodušilo, protože Janina už jako byla pilota, tak stočil jenom přeškolit na trenéra a bylo hotovo. No. Bylo to jednoduchý. Ne, to bylo jako jednoduchý. Další věc. Ty máš talent na psaní. Vy vydáváte taky časopis v rámci Classic Trainers, který je k dostání, buď se dá někde... Stáhnout, na našich stránkách. No. Dá se stáhnout a vy ho občas máte, že se dá třeba koupit, když máte nějaké otevřené dveře. No, ono to je tak, že ono je primárně elektronické. Jo? Tam, když člověk se podívá na naše stránky, tamhle to takhle vidíme záložka, že jo? Magazín, klikne na to, tam si to může stáhnout, má to 50, 60, 70... Mega, giga, já nevím, no prostě dá 50, se to stáhnout. 180 stránek jsem čekal, že řekneš. Ne, jakože se to dá stáhnout, chci říct, poměrně dobře i s horším připojením. A takže jakoby primární podoba je ta elektronická, ale pro sebe a případně pro svý kamarády, nebo když to chceme někomu prezentovat, anebo pro návštěvníky našich akcí, tak máme i jako to vytištěné na papíře, ale to je malý počet kusů. Děláme kolem, to jsou desítky spíš, takže pokud někdo opravdu, protože jsou lidi, kteří radši než elektronickou verzi papírovou, tak mu samozřejmě jsme schopni i zaslat, nebo si můžou u nás koupit papírovou. Jasně. No, já jsem totiž četl tvoje články, tam píšete všichni, no. což je hezký, a já jsem četl tvoje články a čte se to velice dobře. Ty často píšeš i relativně dlouhý statusy u tebe na Facebooku. To už moc ne, ale bývávalo, to dělal. Bývávalo. A nepřemýšlel jsi někdy o tom, že by si tenhle ten svůj talent vzal a přetavil to v nějakou literaturu třeba? Nikdy? No, byl moment, kdy jsem se trošku nechal ukecat. Bylo v době, kdybych řekl, že jako ty mý fejetony takový, co jsem psal, byly populární relativně, tak mi lidi říkali, píš, něco napiš. A já jsem si tenkrát řekl, no tak já to zkusím. A zjistil jsem, že to nejde. Ono totiž strašný rozdíl v tom, když člověk, to, co jsem já třeba psal na ten Facebook, tak bylo většinou psaný čerstvě po té události. Člověk byl plný emocí a většinou tak, jak to doznívá, já jsem si někde sednul, že jo, a tak jsem začal psát a ono to tak jakoby samo z člověka leze a prostě napíše něco a je to relativně jednoduchý. Ale v momentě, kdy jsem začal najednou
něco dávat, jakoby, co se stalo dřív a nějakou formu, třeba i nějaký jako vtipnější, tak jsem zjistil, že to nejde. Že prostě to ze mě leze jak z chlupatý deky. A bylo teda dobrý, že jsem si třeba oživil některé vzpomínky. Mám napsanou vlastně jakoby první kapitolu o tom, jak jsme začínali v té elementárce. Jo. Bavil jsem se s klukama, oni mi sami říkali, jak no samozřejmě taková ta rivalita těch mladých samečků, že jo, a tam, já nevím, já Vencu jsem chytil pod krkem a on zase přemýšlel, jak na mě udělá atentát a někde nějaký cihly ze dveří, takhle na mě vysype. Jo, takový vtipný věc, o kterých jsem ani nevěděl, tak jsme se smáli u toho, já jsem tam psal, ale zjistil jsem, že prostě to nejde, že to není sranda, že to asi nedokážu. Jo. A stejně tak teda další věc, další poznatek toho dělání časopisu, že já více mě tam dělám jakoby takového redaktora samozvaného, tak je, že pořád platí, že napsat něco, jak jsme něco dělali, je jednoduchý. Ale třeba jsem teďka v několika číslech se snažil dát dohromady články o nějaký jako historický. A člověk zjistil, že to vůbec není sranda. Jak jsem dřív jako si někde přečetl nějaký článek v časopise, 2-3 stránky, jo, zajímavý nebo méně zajímavý a řeknu si, no tak paráda, tak jsem si neuvědomoval, co zatím je práce. Jo, když to má být ozdrojovaný, když to nemá být vycucený z prstu. A já najednou třeba úplně jinak koukám na tyhle autory. A já si říkám, ty bláho, napsat takovouhle knihu, jo, na nějaký téma odborný, aby to nebyly prostě jenom nějaký jako povídky starého zbrojnoše. To je jako, to je ono vždycky dobrý si vyzkoušet práci jiných lidí, aby to člověk viděl. Proto jsem si říkal, že bude zajímavý vidět, jak vedeš ten rozhovor, protože v časopise, tam taky mám vždycky rozhovor s vašima členama a kamarádama, a ono jsem zjistil, že to není úplně jednoduchý, jo. Takže jako vlastně vědět, na co se ptát a tak jsem si říkal, jak aspoň uvidím, jak to dělají profíci. No. Ale já se přiznám, já to nepřepisuju. Já nejsem dobrý na psaní, proto jsem začal vždycky točit. Jo. Ne, ale já to asi mám trošku po pradědovi zmiňovaným tom Letci, že jo, protože on byl literát, on uměl asi 7 jazyků, psal básně a to mám doma skovaný. A samozřejmě básně, ježišmarja, no to mi nikdy nešlo. Ale měl to v sobě, takže tam asi možná je vidět nějaká jakoby linie, že kromě toho lítání ke mně doteklo i trošičku tohodle, že mě to nějak vždycky bavilo. Psal jsem si různé povídky, teď se úplně, když to vždycky vím, jako co jsem psal jako v 16 letech, se úplně stydím, říkám takový blbosti, ale tak nějak se to naformovalo a celkem mě to baví. No. Ale nikdy neříkej nikdy. Každopádně, Radime, já ti strašně moc poděkuju, že jsi dorazil, že jsi udělal čas. A taky doufám, že se podaří dotáhnout ten Hawker Hurricane. No, ten už je dotažený, to už jenom přiletí. Možná, že možná to už takhle jinak. V době vysílání tady už je. Tak. Zajisté naši diváci a posluchači, tak už dávno ten aeroplán viděli a obdivovali a tak. Každopádně budu rád, přejdu za váma, můžeme udělat nějakou reportáž, ukážeme letadla lidem ukáže, kde co je a myslím si, že i vizuálně se můžou lidi pokouchat. To bude paráda a budeme jenom rádi. Budeme se strašně moc těšit. Tak jo, díky moc a hezký zbytek dne. A vy se mějte krásně a budeme se těšit zase někdy příště u dalšího leteckého podcastu. Jo. Díky, super, skvělý.